budeme doufat, že to už je. Ptáci venku akorát. No, ptáci se rozespívali krásně, pozdravili vás i nás, milí diváci, kteří nás možná teďka sledujete v přímém přenosu tady s kamarádama, který jsme dneska domluvili. Dneska měla vlastně být duše kás Brandon Bass, jenomže Brandon Bass kvůli takové té nějaké koronavirové akci nemůže přijet. A protože jsme už dlouho se domlouvali se zde přítomným Jirkou Ledvinkou, že bychom někdy spolu udělali duši K, tak jsme nějak tak nabili dojmu, že to velikonoční pondělí je pěkný den pro návrat k otci. Takže vítej, Jirko, jestli chceš, můžeš pozdravit tady lidi, který... Dobrý večer, ahoj, pro známý, pro neznámý. A pak se stala taková věc, že jsme si tady plánovali teda duši K s Jiřím Ledvinkou o návratu k otci. A především mi zavolal Zdeněk Bína, dlouholetý kamarád, a jen tak mi něco povídal, že je někde v lese a že něco na mě myslí a že se mu taky líbí ten Jirka Ledvinka. A já říkám, aha, tak víš co, tak přijeď, vem kytaru a přijeď. Zdeněk Bína je hudební fotograf, kreativní bytost, divoký muž, který hodně času tráví v lese s kytarou, tam hraje ptákům, hraje s ptáky, hraje ptačí symfonie a dneska možná taky vezme kytaru a prostě zasáhne do toho našeho setkání. Krásný večer. Krásný večer, dobrý den. No a to je tak všechno, co jsme vám chtěli říct. A můžeme to rozpustit. A můžeme to rozpustit. Ne. My jsme dali název Návrat k otci. Jirka je člověk, který od mládí komunikuje s otcem, nebo tak aspoň ty nejčastěji používáš to označení. Ano. A on vlastně dělá to, co bychom měli dělat všichni. Oni se tomu jako všichni diví, jak to, že mluví s otcem, co to má znamenat. Jiří Ledvinka mluví s otcem. A to já taky nevím, ale když jsme začali spolu mluvit, tak ono se to všechno plnilo, takže jako taky bych asi na to nedokázal odpovědět, ale prostě to tak je. No jasně, ono to vypadá jako něco zvláštního, jenomže já jsem dospěl k tomu, že to je něco, co máme v sobě všichni, tuhle tu komunikaci. A že naopak by mělo být čím dál tím přirozenější, abychom všichni komunikovali s otcem nebo se zdrojem. Někdo chce říkat vědomí, někdo bude říkat Bůh, někdo bude používat slovo, já nevím, vesmír třeba, pro někoho je to srozumitelnější. Protože pro někoho to slovo otec je takové jako církevní. No, on odpovídá, mluví tím jazykem jiným a on říká, tak, aby ti to bylo ladné. Tak, aby to bylo ladné. Tak, aby s tím jste měl problém. Jirka je online s otcem, jak jsem pochopil, když jsme si tak povídali. Vlastně, jseš někdy bez otce? Hele, můžu taky, když se jako zavřu, tak jde to, ale... Je. Není důvod. Tak, možná by někdy byl, ale vlastně to ani nejde. Ono to se jeví, že to jde, protože on mě nechá. Když chci, tak mě v tom jako nechá, tak si buď, ale vlastně stejně pod tím víš, že to je vlastně blbost, no, to říct jinak. A jak to teda začalo? Chceš k tomu něco říct? Máš chuť takovou informaci pro diváky? To začalo prostě, jsem si uvědomil, že to, že tady je, to jsem věděl už jako malý kluk. Ale to mi nedocházelo ještě. Jo? To jsem četl ty knížky, ty sci-fi, říkám, tohle je pravda, tohle taky existuje někde, tohle by tady mělo být. Jo? Tam to bylo brané v těch knížkách jako sci-fi, ale vlastně mě bylo nějak jasný, že to úplně tak sci-fi není, akorát jsem nechápal, proč si to ty lidi myslejí, že by v tom bylo dobře třeba. Jo, nebo tak. No a později, až mnoho let, a tak jsem se k tomu nějak dostal, s někým jsem se bavil, jakože vlastně ten Bůh je a tohle, a říkám, no a teď já s ním můžu mluvit, jako proč ne? No od té doby to šlo samo. Mm-hmm. Tak jsme spolu začali komunikovat a začal mě učit. Jo? Někam jsem se posadil a on říká, hele, podívej, tamhle jsou ty lidi a nacicie, jaký jsou. Nebo já nevím, mě řekl dopředu, co se třeba stane, abych si to vyzkoušel, že to funguje. To se složitě vysvětluje, ono člověk to musí být. Zatím to vysvětluješ celkem jako přehledně, myslím, že nic složitýho na tom není. Složitý je to pro někoho, kdo to nechápe. No, složitě bych vysvětlil, jak to funguje, protože ono to funguje samo a jakoby, kdo to, jak říkáš, kdo to nechápe, nebo spíš to chce uchopit, myslí, jo, začne se ptát jak, tak to je problém. Ty se nemůžeš ptát jak, buď to je, nebo to není, protože to nechceš. Nebo protože tomu nerozumíš. Vlastně ty tím, že řekneš, já tomu nerozumím, tak jako kdyby zdal, nebo já to teda vlastně nechci. Jo? Teď vlastně to by může být úplně jedno jak. A mělo by. To je skoro základ u všeho.
Když ti bude jedno jak, tak se ti to splní. Když ne, musíš na to mít nějaký systém. A ten systém je někdy velkou překážkou. Hmm. Protože těch systémů je spoustu, stejně nevíš, co si z toho máš vybrat. Samozřejmě není to úplně špatně. Někdo ten systém vyloženě potřebuje, ať už jakýkoliv. Ale lepší je to bez toho. Když vím, že to funguje jen tak, to proč ne to mít jen tak? A ty jsi byl v nějaké církvi nebo? Ne. Nebo rodina byla nějak nábožensky založena? Ne, vůbec. Vůbec? Ne. A prostě v dětství, a byla to proto, třeba moje žena komunikovala s hvězdnou oblohou jako dítě, když byla malinká, a koukala vždycky z okna a představovala si, že to je obr. Ona tomu říkala obr, taková obrovská bytost, a že si s tím obrem povídala jako dítě. Vůbec jako nepochybovala o tom, že to je obr, s kterým ona si povídá, a tak on jí něco odpovídal. Tak jako malý dítě si takhle povídala. Jestli to bylo něco takového navázání. To bylo přesně ono. Jo? Mm-hmm. A taky v noci ty hvězdy? To je jedno kdy. Jako, jak to myslíš teďka? No jí k tomu vedlo to hvězdný nebe. Protože tam vnímáš ten klid. Mm-hmm. Jo, ve dne je to takový to zářivý, tam to je taky, ale já si myslím, že ta noc evokuje takový to ponoření se do toho nitra víc. Mm-hmm. Já jsem měl nedávno zážitek, který myslím, že už jsem ti i říkal, nejsem si říkal jistý, že jsme saunovali na Sázavě a tam se mi stalo, že jsem vyšel ze sauny a bylo novoluní. Bylo to na ten den, co bylo novoluní. A to je takový vzácný okamžik, kdy jakoby ten měsíc tam nedominuje. Že jo? Měsíc je jinak velmi silný, když je na nebi, čím je větší, tím je silnější. A on trošku jakoby to světlo hvězd a planet přebíjí. A to novoluní je právě okamžik, kdy vystoupí kompletně, pokud tedy je jasno, což bylo, teďka byly ty krásné noci, že ty krásné dny. A já jsem stál pod tím hvězdným nebem, nahatej tam u jezírka pod saunou, a tak jsem tak jako požádal o znamení. Někdy to dělá, mě to taková rozmařilost, pošetilost, ale mě to někdy těší. A tak jsem jenom požádal o znamení a v tu chvíli na mě blikla hvězda, nebo planeta. Blikla prostě, jakoby zesílila a zase zmizela. To stačilo. To byl jedno bliknutí, jeden dotek. A v tu chvíli se něco stalo. A já jsem najednou cítil, že vlastně to nebe celý mám takhle jako na hlavě, jako korunu. A to se mi nikdy předtím nestalo fyzicky. Nikdy jsem tenhle zážitek v životě neměl, než teďka před těma 14 dny, nebo kolika, co bylo to novoluní. A teď jsem cítil, jak takhle mi to sedí na hlavě. A najednou jsem si uvědomoval, že vždycky ti králové, jak si brali tu korunu na tu hlavu, že právě udržovali tenhle ten kontakt s tím řádem, s tím spojením, s tou nějakou matricí, nebo s něčím, odkud pocházíme. S tím domovem, jak se taky řekl. Tak to byl velmi silný zážitek, nádherný. A je to takový to zvláštní, jak si říkáš, tak jo, intelektuálně zase ta mysl, že jo, no tak jako jo, víme to, nevíme to, to jsou taky keci, ale najednou se to stane. A to spojení tam je. A už to máš na furt. Už to nejde smazat, ten zážitek, nejde to zapomenout, protože to je ohromná síla. Tak to bylo pro mě takový setkání s nočním nebem, úplně nádherný teďka. Nebo s otcem. Jak chceš. Přesně tak. Jedno. No. No to. A tobě je teda otec zasáhl do života, pokud si to pamatuju, že ty jsi nějak pracoval v továrně před, že jo? Taky, no. A už ti to nebavilo? Ne, tam jsem věděl, že už jako musím zmizet od tamtud, nebo že se zblázním z toho vyloženě tak. A co jsi dělal? Tak prvně jsem dal tu výpověď. Nemyslím, co jsi tam dělal? Jo, takhle. Tam se skládali elektromotory. Aha. Ale já jsem byl ve více takhle. Jo, ale vždycky jsem věděl, že to není moje cesta, tak já jsem ho vlastně požádal, ať mi ukáže, co mám vlastně dělat, že já jsem nevěděl, co vůbec, jsem neměl žádnou představu, což bylo i líp tenkrát díky tomu. A kolik ti bylo? No, nějakých 23, možná, já už přesně nevím, taky na rok, ale možná tak zhruba. No a vlastně do 14 dnů mě přišlo přímo jako to s tím léčením, jako máš léčit, já říkám, no to se zbláznil jsem, protože taky nevím, říkám, já to neumím, jako co mám dělat. No a já už jsem to vlastně říkal, říkám to všude, ten zážitek se nezmění, to zůstane vždycky takovým začátkem. Tak jsem byl u kamaráda, říkám, hele, mám léčit. A nějak neprotestoval, já se divím, normální člověk by třeba protestoval, jo.
Já říkám, tak já na to zkusím dát třeba ruku. Jo, jasně. Ale fakt se divím, normálně by ti člověk řekl, ale tak se jako, co to tady zkoušíš, nebo jo, ne. Normálně slehnu, říkal, tak jo, jsem dál a nic, klid. A říkám, to je, jako, tak už mám končit jsem s ním, nebo něco, ticho. A říkám, tak asi si mám vybrat sám. Říkám, asi dobrý, vstaň. Vstal úplně někde mimo. Říkal, co jsi dělal? Já říkám, no nic, jenom jsem měl tady ruku, nic jsem nedělal. Jo, a on říká, no, že se, můžu se nadechnout, že jo, od té doby vlastně to má v pohodě. A říkám, no, ty jsi nemohl nadechnout, nebo jako co? On říká, ne, teď já mám astma, že jo. Takže tak to začalo. A astma zmizelo? No, zmizelo. To musí hodně lidí rozčílit, takováhle informace. Hele, je to možný, já nevím. To se jich musí zeptat. No. Takže kamarádi v pohodě? Jste kamarádi dodnes? Jo. Jo. No a tím pádem si teda pocítil, že asi něco funguje? No. A začal si to zkoumat? Nebo zkoumat, zakoušet, prostě tak nějak. Používat, jak to říct, jako prožívat. Ale taky nemůžu říct, že by to třeba fungovalo vždycky. Mm-hmm. Jo, že někdy jo, někdy třeba míň, a nevím čím to jako. To netuším. Ale vím, že to působení funguje, že lidi chodí a říkají mi ty zážitky, že se jim třeba něco změnilo. Nebo dalo dokupy. U některých zas naopak, jako, kdyby to vypadalo, jestli musí třeba počkat. Mm-hmm. To nevím. Ono tady možná bych rád upozornil všechny, kteří na to koukají, že určitá komplikace toho našeho setkání tady je v tom, že se pokoušíme slovy, běžnými slovy, tak jak je známe, mluvit o něčem nevyslovitelném nebo obtížně vyslovitelné. Že se snažíme dotknout něčeho, co když se obléká do těch běžných slov, tak to může vypadat trochu banálně nebo trošku jako nepravděpodobně. Okamžitě se do toho plete ta mysl, přes ta slova se do toho vplétá, tak jenom abychom to měli na paměti, že my budeme kroužit kolem těch témat, budeme se jich tak jako dotýkat a budeme věřit tomu, že postupně vlastně se zhmotní, že se podaří tu vizi, o které mluvíme, vám předat. Že vstoupí k vám domů ta představa o otci. To když projevíte ten zájem, tak vstoupí zcela jistě. Tam řeknete ano, když se bude zdát třeba někomu, že nic, že mrtvo, tak to začíná. Ale ono není nic, ono časem to k vám dojde a zjistíte, že v tom nic je ten základ. A v tom nic, že se vynořují určité prožitky, vjemy, smysly, to i když s ním komunikují, tak to pokaždé taky není stejné. Jo? Někdy je to takové, to má jako příchuť, jak kdyby zmrzlina trošičku. Někdy je to nakombinovaný, jedno je to jahodová, pak je to čokoládová, pak to namícháte dokupy. To je takhle různě, takže se toho nelekejte, protože mysl prvně řekne, já nic necítím. Mm-hmm. To není pravda. Právě to nic je ten balanc, ten začátek. Já nic cítím. No? To je základ. Mm. Protože ne, že to necítím. Dá se něco říct o otci, jestli je třeba přísný? Ne, není. To se nedá, jako takhle bych to vůbec neřekl. Není přísný, vždycky s tebou vyřeší nějakou situaci, nebo jako by ti dá to další řešení. Přísný jsme na sebe my, ale on nebude takový. On je spíš přesný. To je určitě. A hlavně tam je ta láska, to pěkný, ta vlídnost tam od něj, to není takový to, jako teď to bude tak a musí to tak být. Já nejednou v životě jsem si udělal věci takzvaně po svým, když on něco říkal, no a měl pravdu, že to je, že jsem vlastně to pokroutil, ale nikdy mě za to nevynadal, nikdo dělat nebude, to vím. Není to protože to jsem si vybral já, přesně tak, není vůbec trestající. Tak to by přeci nebyl Bůh, kdyby takový byl, nebo já se to nedokážu představit osobně, že by to bylo takhle. Takže vlastně to není takový ten církevní, není to z těch jako knížek. Je to takový... On odpovídá na to, že tam nedohlížím, že toho nezajímá. Tady tohle. To už je jenom lidská nějaká interpretace. No. Ono nejde o to, že by do těch církví, ne, že nevstupoval, to je špatně, nevstupuje, ale nezasahoval, takhle on to říká. On tam zasahuje nějakým způsobem, protože tam si to ty lidi vybrali, tam se zlukují, takže nějakým způsobem tam může být, ale jenom z části není tam nikdy úplně. A proč?
No tak to si dokážeme domyslet, proč. Jo, teď nevím, jak, jaký slovo mám pro to vybrat, ale je to tam, on říká, je to tam moc přísné, jo, moc dogmatické. On říká, na co bych tam byl, když tam nejsem v lásce, se spoustu lidí třeba zbouří, že to tam mají, ale on si to myslí jinak. No. Jako někteří ano, určitě tam najdeš. Tam jde o to, že by se nemělo vůbec smýšlet ve smyslu náboženském, ale ve smyslu lidském. Každý jeden člověk, jaký je. Pak by to, myslím si, stálo za to, protože to je o člověku, to není o té skupině, že ten vyznává tohle, tahle skupina zase něco jiného. Ať si to klidně mají, ale když by zjistili, že je to jenom o nich, o každém jednom, tak by to nepotřebovali. To je chvíle pro píseň. To se nedá nic dělat. Tady se zavřela první kapitola. Je to o člověku, o každém. Přesně tak. Vlastně akorát přemýšlím, že vlastně to byly takový momenty, které mě vyhnaly z takových situací jít se při hledání Boha někam družit s větší skupinou. Že jsem často vlastně v určitých typech náboženství, a není je zbytečný jmenovat, nebo nemá to smysl, vždycky ucítil tolik vlastně jakoby strachu, trestání, hříchu, všech takových, a říkal jsem si teď přece, a různých takových symbolů, že my jsme trošku víc než ty ostatní, a že ta naše cesta je jediná dobrá, a tam jsem hnedka cítil, že jestli nějaký Bůh existuje, tak to musí vše obejmout všechno bez rozdílu. Takže jsem vlastně unikal a utíkal, a takže cítil jsem, že nechci nikam patřit vlastně z toho momentu. Tak jsem se trápil, 2 roky jsem usínal s velkým trápením, že to tady na tom světě nemůžu najít. A pak se jednou stalo, že mě zalila láska. Asi miliardkrát větší, než je člověk schopný sám prožít. A v tu chvíli jsem věděl, že existuje. Že prostě, a od té doby vlastně to pro mě bylo krásné, že člověk může ochutnat z různých cest krásné inspirace a krásné projevy radosti, lásky a inspirovat se tím, ale už nepotřebuje, ani necítí potřebu nikam patřit. Chci být jako pankáč Indian sám. Tak to bylo vlastně jakoby stejný příběh. Tak mám zahrát teda? No jasně. Tak jo.
vyčítal to skálem my dva, protože tady... Diváci, no ne, že tady nemáme diváky. Jo, teď, by, teď by normálně ti tleskali diváci, kdybychom byli v divadle, že jo? Já vím. A tady ti zatleskáme my dva. Jenže no. Já bych před tím potleskem radši unik. Proč? No protože... Ti říkáš, to nebyl potlesk, to je od nás jako... Od známých, od kamarádů. Jenže, to tak neber. Jenže člověk to cítí, že to ani tak moc nepatří mě. A co to komplikuješ? Já to nekomplikuju vůbec. Co to tady komplikuješ? Prostě to je takový můj zvláštní pocit poslední dobou. V tom... Patří, nepatří, vám tam obojí a zkus to nacítit. Jo? Jenže poslední dobou mám takový pocit, že bych jakoby nejradši mohl zprostředkovat tu hudbu, ale jako kdybych já u toho neexistoval. A co ti je furt do toho? Tohle mi do toho je. No, ale přesto existuješ. Přesto existuje, jasně. No, proto říkám, tam obojí je. Tak přijmi i takovou tu lidskou podstatu, že tam je ten, ta vděčnost, nebo že to tady tak ty lidi mají zatím. Jo, dítě jo. Jo, jen si to osahej a pak můžeš jít zase od toho, když je to jedno. Právě, moc to nekomplikovat. Jak se do toho vloží takový jenže, ty... Já když, jenže když to říkáš komplikace, tak já v tom naopak komplikaci necítím. Já v tom cítím proud, který cítím právě v tom lese. Že když se začne, když se najednou ocitám v hudbě, kterou nejdřív slyším, než že bych ji vůbec jako vytvářel, tak tam já jako osobnost jako mizím úplně. A tím pádem všechny plody, které by potom směřovaly směrem ke mně, tak cítím, že vlastně jakoby... Tak to nech... No, takhle tak vyměňovat. Tak jako, to je. No, tím ale pádem... přijmi to i tady s tím, že i to tebou projde a pak to zase vody. Učím se to. Protože si to nevšimej, my ti tady zatrskáme jako ty ptáci, co ti tady spíle. Tak jo, tak. Učím se to. Už jsi to naučil. Co otec takhle, když se hraje, zpívá, toho baví? To má radost? Jo. Co ho nejvíc těší, když lidi... Na všechno. Všechno. No. Tak já nevím, jak to mám... popsat, no já to zkusím. A když jsi tady vlastně hrál, tak já vím, že dokážu jako ještě víc ho nasát a tak si tady tak sednul do mě. Vyloženě to víš prostě, že tak je. Teď jsem, já to prožívám s ním, že jo, vlastně tohle všechno. Tak seděl a poslouchal. Takový moc hezky to bylo. No, já nevím, jak to říct jinak. Jo, to se prostě usídlí takhle v tobě. Ale jak to vysvětlit nebo předat, to nejde. To prostě nejde. Teďka, nejde to. Jak vlastně otec hledí na tu situaci, ve které jsme? Protože proto jsme to, nebo já jsem navrhnul ten název Návrat k otci, protože si myslím, že to teďka před náma stojí. Před jaksi ano, to stálo vždycky, jenom je to čím dál víc zdůrazňováno. Přesně tak. No, tam jde o to, že se tady bavíme o nějakém viru nebo nějaké... Já nevím, jak to nazvat. Epidemie bych nenazval. Takhle vůbec ne. Ono o to ve skutečnosti vůbec jakoby nejde. Tam jde o to, aby ty lidi zase jako byli sami se sebou a spousta lidí už to navnímávají čím dál víc. Není potřeba mít z toho strach. A takových situací může být víc, nebo už bylo víc. Jo. Před nějakou dobou se tady zase řešili třeba uprchlíci, pak předtím ještě myslím, že to bylo, tak to byla ebola. A tohle všechno už je zase pryč, už to tady zase není. To samý bude s tímhle. Jo. Ale jde o to, aby se, řekněme, rozlišovalo, kdo tady teda chce zůstat a kdo nechce. Tady se to tak trošku prověří občas. Je možný, že jsou tu lidi, kteří tu nejsou rádi, že jo? Hmm. Život je nebaví. Jsou naštvaný, chtějí bojovat pořád s něčím, pořád vidí nepřítele na každém rohu. A myslí si, že s ním musí vést válku. No. Tam už nastává ten... Zase bojujou. Zase bojujou. Tady s tím. A co na to řekne otec? Nic, ten to neřeší, že jo? A tak stejně by se měli zachovat i ty lidi. A teď nemyslím z hlediska nějakých opatření a tak. To si dodržujte, protože vy jste si vybrali nějaký svět, kde to funguje tak, že tam ty nemoce jsou a funguje to takhle. Takhle máte to nějak dokázané, jakoby. No. Takže to musíte dodržovat, když to uvěříte.
Ale pozor, je tady tenká hranice, kdo by teď řekl dobře, tak já tomu nebudu věřit a budu si tady dělat, co chci. To takhle nefunguje, tam to nesmí víc ega, jako by zmysly. Jo, když tam půjdu takhle zase útočně, tak já to hodím za hlavu všechny pravidla a teď si budu dělat, co chci, taky ne. Tam to musí jít přes srdce, pak se vám nic nestane, pokud to sami nebudete chtít. Jo, tam si vyberete vyloženě sami. Ta cesta, o které se tady mluví, nebo to, kam to má směřovat, je přesně to, aby si každý, zase jeden člověk, pozorňuji jeden, ne nějaká nutně skupina, si tvořil přesně takovou realitu, jaký tady chce mít, jakou chce tady mít. A zase, vy se budete ptát, jak, že je to složitý. Není, prostě si to vyberte a ono se to kolem má stane. Ty varianty tady jsou, to je úplně jednoduché. A přesně proto se nesmíte nechat zavléct do strachu, nebo nemusíte, neměli byste, abyste mohli tvořit, protože tady tím, když se budete furt něčeho obávat a furt s něčím bojovat, protože přijde zase něco jiného, než je tohle, jo, dostanete další na talíři. Když budete pokračovat pořád stejně, tak toho moc nevytvoříte, protože budete muset sedět jenom doma nebo za každým rohem mít obavu, jestli na vás něco nevyskočí. Takže tady toho je potřeba se zbavit a nemusíte se toho zbavit tak, že to přestanete cítit. Klidně to nechte, si to existuje, ale choďte tady po světě s tím, že je to mimo vás. A že vy jste si vybrali to pěkné, to láskyplné, zas to budete mít. Uvidíte sami, zkuste to, ale musíte to jednou taky odsouhlasit. Ne si říct, teďka mysl si řekne, no, to je pěkný, to by se mi líbilo, ale vlastně tam je taková ta... To bohužel nejde. Jo, takový to, ale to asi ne. Jo, tak když to nejde, tak to fakt nejde. Jo, tady na to pozor. Co si řeknete, že nejde, tak opravdu nepůjde. Tak jste se odsoudili k tomu, aby to nešlo. Ale jde to kdykoliv odvolat. V jakékoliv vteřině můžete říct, dobře, už jsem si to zkusil, končím s tím, od teď to bude funkční a prostě si na to počkám, ať se děje, co se děje. Zas tam nemá být to jak. Prostě jsem se rozhodl, tak to bude a počkám si v klidu. A je to fajn. Je se tady pak nějak. Tak to je taková rovina, dejme tomu osobní těch jednotlivců, ta je srozumitelná. Ale pak se tady stalo během téhleté jakoby, situace, která nastává, novinka oproti těm předchozím, že se vlastně jakoby zastavila ekonomika, že to tu nebylo, že jo. Nestalo se to do té míry jako teď, že najednou nefunguje spousta továren, výroben, nějakých restaurací, kadeřnictví, zařízení, ale nevím čeho, všeho prostě divadla nehrajou, že jo. Prostě teďko to je masivní, ten měsíc, nebo jak to dlouho trvá, je takové zastavení zvláštní, zvláštní nadechnutí. Dá se na to pohlednout i jako z hlediska matky Země nebo planety Země? Tam se na to dá pohlednout ze všech hledisek. No, no. Určitě jo. Víš, co myslím, že, vím, že tady z toho hlediska přece je to novinka. Pocit je takový, mě třeba říkal kamarád z Chorvatska, jo? Mě řekl, člověče, za ten měsíc znova ožilo moře. Tady se objevila mořská vidra, která tady už teďka dlouho nebyla. Že my jsme to všechno vylovili, rybáři přestali lovit, protože nemají komu to prodávat a najednou to moře jakoby během měsíce ohromně ožilo. Víš, čem já bych to viděl, že oni lidi berou často, nebo ta mysl to bere jako, že ten move má jeden důvod, proč to udělal. Jo, Země, lidi, nebo jeden důvod. Ne, on má 20 důvodů na jedno. Proto jsem říkal, že tam na to můžeš hledět, jak budeš chtít. Je to i o zemi, i o lidech, o tom smýšlení. Jo, o něm to je, aby si k němu našli tu cestu, nebo aby ho spíš přijali jen. Jo, on nic jiného nechce, nepotřebuje nic jiného, než aby ho přijali, že existuje a že s ním budou spolupracovat. A on s nimi. To je celý, ono je to strašně jednoduchý. A vlastně tam jde asi o to, neustále vnímat takový ten jakoby fraktál, nebo jak to označit, že všechno, co tu je, tady mazanec, všechno, co je tady, čaj, se dá vidět jako projev těla Matky Země, která tady poskytuje všechny ty věci a zároveň skrz to provázat tu pozornost, pořád udržovat ten kontakt s tím jakoby neviditelným tvůrcem, nebo tvůrcem, stvořitelem, jaký to slovo pro to budeme používat. Já bych to akorát možná obrátil. No, jo, že já bych jeho viděl všude, ani ne tu zem, jako tu taky, ale vlastně on je i tou zemí, i tím vším, takže já bych ho vetknul úplně do všeho. No to jsem právě myslel, k tomu jako dospět, no, jo? Jo, ale šel jsem na to studii, jakože jsme ty lidi koukáme na rostliny, no, na protože zvířata. Nám je to předkládáno opačně. Já jsem za tu dobu, co se s ním bavím, zjistil, že tady je všechno obráceně, kdyby to bylo postavené na hlavu. Jo? No to je asi tak že, pravda. Že jako to, jak bychom to měli brát, tak se nám předkládá přesně to opačně často.
Ano. Takže vlastně jde o to, v těch projevech jednotlivých, jakoby hmotných, jakoby životních, toho prostoru, jako slyšet ten dech neustále, ten duch. Stačí vědět, že to všechno je tím božstvím a to se mi ukáže samo. Jo, nemusím na to tlačit, aby někdo jako pak nechtěl to teda vidět všude. A jak kdyby to netlačil ze sebe, víš, takový to... Já rozumím, vidím tě. Jo, přesně. Taky vidím tě. No, takhle ne. Takhle ne. Není to nutný. Jo, tam se chce úplně stišit a vědět, jo, je to tak a hotovo a dost. Jo, a samo ti to všechno vystane, co má. A proč tohle to jsme ztratili? My jsme to asi měli, ne, tohle všechno. Jako lidi, kdysi dávno. Tak to nebyl lidi, to už bys nenazval takovouhle formu. Ne. Tak mohl to vypadat jako člověk, ta bytost, ale tak, jak jsme tady teďka, tak aby jsme to nějak rozlišili. No. Jo, teď řekněme, že jsme tady ten člověk, jakoby ten koncept, tak jak jsme v tom stavu, kdy třeba nemáme všechno, co bychom měli mít. Ale tak, jak to bylo dřív, tak to byla jiná bytost, tam měla jiný lekce. Vypadala třeba jako člověk, nebo mu byla podobná, ale jak kdyby to byl někdo jiný. Mm-hmm. Dneska my z toho člověka se musíme dostat zpátky zase k té lidské bytosti, ale bude to naše podoba. Mm-hmm. Tak, jak si ji vlastně zvolíme nebo vytvoříme, jak se to postupně bude tříbit, tak to zase bude trošku někdo jiný, než jak to bylo tenkrát. Mm-hmm. Ale přesto tam budou ty schopnosti, nebo to, co o čem... To, co asi myslíš, nebo o čem mluvíš tady, tak to tam samozřejmě je. No, že bychom se vzdálili, že jo, dá se to tak jako definovat docela jednoduše, vždycky je tam ten strach, jo, nějaký. Vlastně jakmile zavládne strach, obava z nedostatku, tak přestanu chápat tu hojnost. Pak nerozumím hojnosti, nerozumím tomu, že nemůže být žádný nedostatek ve skutečnosti. Protože kde by se vzal? Jak by mohl být nedostatek, když je tu plnost, že jo, hojnost? Ale ta mysl dokáže vidět nedostatek, dokáže vidět chyby, dokáže vidět nedokonalosti, dokáže se zlobit na Boha, dokáže mít pocit, že je nespravedlivý, že prostě tady jsou války a tohle. A proč je tady ten koronavirus? Jak to, že ten Bůh to dopustí? Proč tady umírají lidi? Jo, a vznikne tam taková ta obrácená mysl, že? Která nechápe, že to tvoříme my, tohleto všechno, co chceme někomu vyčítat. Existuje krásný příklad, když David Hawkins, který vycházejí od ní skvělý knížky, tak on měl zvláštní schopnost, že se v jeho přítomnosti uzdravovali lidi, jenom jeho přítomností. A právě on takhle jakoby uzdravil letitého katatonika, člověka, který se nehýbal mnoho let, byl strnulý v nehybnosti. A on, když se ocitl v jeho přítomnosti, tak mu poslal zprávu telepaticky a poslal mu zprávu. To, co vyčítáš Bohu, vytvořilo tvoje ego. A v tu chvíli ten člověk se uzdravil. On začal se hýbat a mluvit. 15 let se nehnul. Byla tam přítomná jeho ošetřovatelka, která měla den, že se zbláznila. Ta se úplně lekla, protože ona ho nikdy neviděla promluvit, toho člověka. Nikdy ho neviděla, aby se hýbal. Jo? A on mu jenom tuhle zprávu poslal. Že to, co vyčítáš Bohu, ti vlastně způsobuje ego tvoje. Tam není. A my to vlastně otočíme, že jo? Začneme se zlobit na něco. No, ale protože... dohaduji se s tím egem furt. Tak. Něčím, co vlastně je konstrukt. Ano. Ale já myslím, že i tenhle ten projev je vždycky v pořádku. Když třeba jsem si hledal nějaký mír k tomu, abych se koukal na odlišnosti u lidí, tak mě k tomu, a může to být, i kdybych se mýlil, tak ale jediný funkční... Ne, nemýlíš se, zatím to tak je. Ono totiž těch možností je jako víc. Tak jediný funkční model, který se mě osvědčil, je opravdu, když jsem přijmul ten fakt, aspoň tím, jak jsem nechtěl patřit žádný cestě a nepotřeboval jsem splňovat jejich dogmata, tak si člověk brousil tou fantazii, kam chtěl. A říkal jsem si, a došel jsem takový momentu, že se mi opravdu jeví jakoby reálný funkční model toho, že když člověk se ocitá mezi lidma, tak opravdu vždycky vidí všechny duše v různý fázi. A pro každou tu fázi, proto mě to potom představilo ta naše země, jako, nebo ta realita, jako škola, do které se ty dušičky vracejí, vždycky se něco uchová, něco se tam zarije, s tím se znovu narodí, z toho postupně stoupá dál. A takže pak jsem měl pocit, že vlastně vnímám lidi jako, jak jsme se o tom bavili předtím, třeťák, sedmák, vysokoškolák, CSC, a v tu chvíli vlastně je pro každého ten projev naprosto přesný. Přece by
co by to bylo za nesmysl, kdyby člověk byl v rozporu s tím ve čtvrtém ročníku, že by nechápal nebo posmíval se prvňákovi, že neví z matematiky to co on. Bylo by to úplně pošetilý. Takže vlastně pro mě to pak je jakoby zřejmý a velký uvolnění v tom, že vlastně se nemusím zamýšlet nad tím, že lidi mají tyhle tendence, anebo že lidi si myslejí. Vždycky člověk vidí duši, která už se tolikrát tak krásně prodrala různýma cestičkama, že ta přirozeně jenom tím přirozeným oťukáním, který vždycky bylo přesně v pořádku a nikdy nebylo nic špatně, se jenom vybalancovala v to, že už tu jemnost tam má a už pak nevyčítá nic Bohu. A divit se, proč to ten druhý třídě zatím tak má, vlastně je to v pořádku. Takže vlastně mě těší to, že se člověk kouká na všechny lidi a ví, že všechno odpovídá té fázi, v které každý je a každá fáze je v pořádku. Ani jedna není nějak moc rychle nebo moc špatně, je to všechno v pořádku. Takový mám z toho pocit. To určitě. Já si myslím, že tady nejde o to divit se tomu, to rozhodně ne, ale spíš aspoň mě to tak přišlo ještě trošku z jiného směru, že pro někoho to je, že už to ego má natolik jako vybroušený, nebo spíš už tam tak není, že už nejde tou fází jako první třída, druhá, třetí a postupně, ale tam něco cvakne a seš najednou, jako děláš ty přeskoky už. Jo, že to jde jako ještě rychle, ale určitě, dokud tam jsou ty fáze, tak tam jsou, je to taky v pořádku. Tady je totiž tolik těch možností. No. Někdo to má takhle, někdo už má ty skoky, jo, že už nepotřebuje se a vzdělá, teď ti to přijde najednou a už to máš. Takže zase není potřeba, za smysl v tom hledat, tak je to napravo, nebo to nalevo, a nebo ještě třetí. Je to všechno dokupy. Záleží, co ti svědčí, ty si z toho pak můžeš vybrat přesně, co potřebuješ. Pro mě bylo spíš důležité vlastně si v tom najít mír pochopení toho, proč někdo může činit zrovna to, co činí. A ze všech úhlů pohledu by to mohlo být odsouditelný. A mně nebyl příjemný ten pocit vnitřní odsouzení. Necítil jsem v tom klid. Je to takový krásný pomocník, že vlastně když člověk třeba hledá na něco odpověď nebo postoj nebo pohled k něčemu, tak někdy mě v tom pomáhá i vlastně jako nějaký zvláštní druh vnitřního rozpoložení v tom, že buď to plyne a cítím tady úplnou volnost, anebo se něco komplikuje a naráží. A jakmile jsem v postoji k něčemu v tom, že tam není ta volnost, ten proud, to uvolnění a laskavost, tak vlastně jdu po to, aby jsem se do toho dostal. Takže vlastně mě záleželo na tom, porozumět těm lidem, proč to tak může být, že nikdo... No, ale to zase, no, jak to říká Jirka, to je jedno, jo? To je nějaká cesta, nějaká fáze, ta tě může bavit nějakou chvíli, můžeš vybrušovat tenhle ten způsob, jo? Třeba neposuzování, neodsuzování, ale nebo můžeš dělat něco úplně jiného. Tam nejde vlastně o tohle to, že jo, jakoby ani nejde moc o to zabývat se ostatníma lidma. Ten někdy mysl se chce zabývat nějakýma lidma. To je oblíbený téma mysli, jsou jiný lidi. A co dělají? A tamten? A kde byl? A proč tam dělal tamto? Slyšeli jste, co udělal tamten? Viděli jste to? To je neuvěřitelný, co dělal? To je to. A furt, jakoby, furt tam někam jako putuje do nějakých projekcí, protože zapomene, že kouká na sebe. Zapomene, že stejně kouká na nějaké svoje zrcadla, na nějaké svoje jakoby odrazy, který by potřebovala doladit. Místo toho se jako nalepí na ty ostatní lidi, tam to začne nějak jako hodnotit nebo vyhodnocovat a tím to ego má pocit, že to nějak jako, že je nad tím, že jo. Protože já to tak jako seknu, řeknu, tady to je blbeček, jako no, tady ten je se úplně plete, jo. Ten je mimo mísu. A teď to tak jako můžu sázet, že jo, tím mám takový jako pocit toho nějakého něčeho, nějaký převahy. Někdy to zabalit ještě do toho, jako do těch slov, jako to je ta láska a tohle, ty to zabalíš, a ty to vyšleš do světa, je vidět, že někdy vidí to jako, tam by si měl říct, tak já chci mít sobě ten radar, to jsem taky vlastně ho žádal, to vím, že jsem mu říkal, hele, já chci mít sobě vždycky ten radar, že když něco přepísknu, nebo už tam nemám nic, že vím, že to už ne, tak mě to, dej mě to najevo nějak. Jo? A vždycky jsem to věděl, říkám, no a tohle se mi, jak říkáš ty, já říkám, tohle se mi už nelíbí, tam nejdu. Já už se vrátil zpátky a tak jako chvilku jsem se to taky učil, jako tady tohleto. A tak ono to je logický. Já třeba jsem zjistil poslední dobou s takovou jako vnitřní, jsem říkal, to je opravdu hrozný, já už se nedovedu na nikoho zlobit. Jo. Mě vlastně všichni připadají přesně jako malí děti. Že když vidím někoho
koho bych mohl vyhodnocovat, jako že dělá nějakou chybu, nebo dělá, já nevím co, když nedovidím toho kluka, který se fakt snaží, a chce zaujmout a prostě má nějaký, že si uplete tu 3metrovou pomlásku a běhá tam někde a předvádí nějaký nesmysly. A vlastně je to takový jako potrhlej kluk, který jenom chtěl být taky dobrý. Přesně tak. No. Přesně tak. Když najednou vidíš tyhle dimenze lidí, takový to, když já taky patřím do té party, tak hele, co umím, já ho něco ukážu. A najednou mě to začalo ohromně bavit, sledovat tuhletu jakoby lidskou nějakou rovinu nebo dětinskou, která prostě k nám taky patří. Patří k tomu, co děláme. A v nějaký rovině, každý, že se přistihneme, v nějaký rovině, že musíme říct, hele, já jsem tady dneska, no podívej, co jsem udělal. A vlastně je to takový legrační, ale máme to, že jo. Jako nějak to tam někde je, taková, mně se líbí, jak to říkají ty Toltéci, nebo Don Juan v té knize od Castanedy, když on mu říká, počkejte Don Juane, ale vy taky něco děláte. Vy tady pořád říkáte, že nic vlastně neexistuje, že není třeba se o nic snažit, ale vy sám přeci jen tady něco děláte, mě tady něco vykládáte, vy to děláte. A on se usměje a říká, to je moje ovládaná pošetilost. A to se označuje slovem ovládaná pošetilost. A mně se to ohromně zalíbilo, tenhle ten termín, a uvědomuju si, že to je ono, že ta pošetilost, když je neovládaná, tak je taková jakoby vokatá, nebo trapná, nebo trošku nejapná. Ale pak, když je to ovládaná pošetilost, tak pak si můžeme dopřát potlesk. I to, že zahrajeme, to je prostě v pořádku. Jo, jo, to už se tím bavíš, to už je takový, to jsou ty možnosti, kde tam máš ten klid, to pochopení, tu podporu. No, jo. Vzpomněl jsem si, zase tam byl takový symbol, jenom jak jsi mluvil, jako by ta pošetilost, jako vidět to jako děti. Tak vlastně jsem si vybavil takovou krásnou věc, mám pocit, že to je úplně přesně k tématu, o čem se bavíme. Nám se vlastně narodila úžasná holčička Jasmínka a slyšel jsem tě xkrát, jak často rád vyjevuješ to napojení k těm dětem a k tomu světu, že ti je to blízký. Tak vlastně pro mě bylo nádherný to, že za prvý jsem šťastný, že přišla v období životní, kdy už člověk úplně plným duchem tak nějak dopředu očekával, věděl, co se děje, že vlastně na svět přichází nádherná, krásná, čistá dušinka. A teďka vlastně, jaký roli ty tam seš, tak vlastně nechci o tom nějak moc mluvit, ale jsem rád, že to všechno jako už na začátku vzniklo v takovém velkém míru a v kráse. A tím, že ta Jasmínka teďka je 8 a jsem šťastný za to, že mám takovou úžasnou ženu, Kristýnku, že se daří vytvořit prostor, kde ta Jasmínka je extrémně šťastná, uvolněná a zářící. A tak vlastně nádherný je to, že potom všem jakoby hledání Boha a hledání jakoby toho napojení a vyznat se sám v sobě a kde je rozum, kde je cit a tyhle balanci, o kterých se bavíme celou dobu, tak pro mě ta Jasmínka byla vlastně nejkrásnější dar v tom, že mě tenhle vztah Bohu a esenci Boha naučila ze všeho nejvíc a vlastně nejvíc připomněla a projevila. Ve chvíli, kdy už člověk je v situaci, kdy cítí ten vnitřní proud, jak neuvěřitelně to dítě miluje, ať dělá úplně cokoliv, tak pak přesně ví, že takhle stejně je na nás pohlíženo, že v tom není rozdíl. Že když existuje takhle nádherná láska, která nemá omezení a nezná žádný hranice, tak je jasný, že celý to je posunutý ještě vejš. Takže se v tom můžeme takhle cítit. Co by nám asi rodič udělal nebo neudělal, jak to k nám má. Tak tohle všechno mě ta Jasmínka tak krásně učí každý den a připomíná. Ona nějak taky vám řekla, že nechce do školy, ne? Jsi mi tehdy psal. No, těsně předtím, než měla jít. Hodinu předtím, než jsme měli jít do školy, protože ona od nás věděla, že je to rozhodnutí na ní. Mm-hmm. Ať se v tom cítí svobodně, jsme jí řekli, Miško, můžeš buď to do školy, teda kde jsme xkrát byli, kde teda se líbila, anebo můžeme být všichni takhle doma. Jo, ona si už tu školu vybrala, ale No, byli jsme tam a bylo to tam moc fajn, to je taková škola, myšlo taková příjemná, milá škola, byli to myšli, že je trošku jinak,
když jsem tam byl, tak to bylo spíš takový dětský klub než škola, bylo to fakt příjemný. Ale tím, jak to rozhodnutí bylo na Jasmínce, tak ve chvíli, kdy už naše rodina jela s dortem a všechno už bylo vyřízený, zaplacený a tohle, tak nám Jasmínka hodinu předtím řekla, ale já bych chtěla být s váma doma. A já jsem říkal, tak jo, tak jsme to akorát obvolali, všichni s tím docela nejdřív měli problém ze všech stran, protože nedokázali pochopit, že jsme to celý zrušili hodinu předtím. A já říkám, ale když x měsíců předtím dáte tomu dítěti slib, že to rozhodnutí je na něm, budete mu říkat, že jeho rozhodnutí se nehodí hodinu předtím? To bylo slovo, bylo to rozhodnutí, bylo na ní. Že bylo jedno, i kdyby to řekla minutu předtím, tak je to přece v pořádku. A jsme za to, musím říct, teda... Kdyby to řekla přímo až tam, přesně tam tak, přesně tak. A musím říct, že jsme za to teda opravdu šťastný, no, protože to je úžasný. Být tak často spolu a radovat se a vidět, jak to dítě září, hltá a všechno hltá sama ráda, s radostí. U dětí je jedna zvláštní věc, kterou vždycky jako zdůrazňuju, protože se mi to líbí. Že to dítě, i když je malinký, je roční nebo dvouletý, my pozorujeme toho vnuka, hlavně teďka, že toho nejmladšího, tak ono poměrně přesně ví, co chce a co nechce. Ono v tom má celkem jasno. Prostě tady něco nabídneš a ono ti řekne ne, nebo ti řekne ano. Často potom, když je to příliš složitý, to řešení, nebo tak se někdy právě tenhle ten vnuk potom, on to nemá rád. Nemá rád, když je to příliš složitý. Prostě když ty mu kladeš takový intelektuální nějaký skoro otázky pro tu mysl a on najednou se nemá jak rozhodnout tím srdcem v tom a teď cítí, že tam by měl něco vymyslet a to on se začne zlobit nebo se mu to nelíbí. A je hned otočí. Situace, no to se mu nelíbí. No. Ale jak pak, když to je jednoduchá věc, nějaká životní, praktická, tak on okamžitě ví ano, ne a ví to. A teď ty dospělí by řekli, no a odkud to ví, takový ti myslím dospělí, ty nedospělí dospělí. Jak to může vědět? My mu to řekneme. Od nás se naučí, co je správné, co je špatné. A právě děti přece přicházejí proto, aby připomněli rodičům tu čistou esenci. Proto tam děti přicházejí. A dneska ty děti jsou čím dál tím v tomhle tom teda jaksi vědomější, nebo zřetelnější, nebo úžasnější. To je jedna z těch změn, která postupně vychází najevo. Ta změna, o které se říkalo, nic se nestalo, žádná změna nebyla, to byly takové jenom řeči. Tak se podívej na děti, které se rodí v posledních 8-10 letech. Se nenechají nic líbit pořádně. No, už vědí, jak to je dobře. No, ty to udržujou. A když mají rodiče, který to pochopí, jo, stejně. Já mám třeba kamarádku a ta udělala dohodu s dětma. Jo. Ona, stala se jí taková věc. Ona má dvojčata, kluka a holku a velice je miluje. Nicméně se stalo někdy ráno, když měli jít do školky, když jim byli 4 roky nebo 5 let, že oni tam tak jako ráno takzvaně zlobili, by řekli dospělí. No prostě si hráli, že jo, trenky na hlavě, teď tam pobíhali. A ona už byla taková neklidná, protože přeci jen ten čas tlačil, bylo potřeba to stihnout. Tak začala být taková jako, tak děti, tak co, počkejte, tak už dost. A takhle začala se chovat. A oni se na ní podívali. Oba dva ji takhle vzali za ruce s obou stran a řekli, mami, pohoď. A přivedli ji ke gauči. A řekli, tady si sedni, mi přijde. A teďka ona si jen sedla. A čekala, co to bude, protože ona už tak trochu zná ty svoje děti. A oni přišli s kytarama, který dostali k Vánocům. A začali hrát na ty kytary takhle. A ta holčička zpívala. Svět otců a matek je velký zmatek. Jsou pořád jako malí a nevědí, co s tím. A teď tahle ta maminka nejdřív se tak trošku zlobila, pak začala plakat z toho všeho a pak se začala smát. A jak se rozesmála, tak ty děti řekly, tak už můžeme jet? No, tak to je krásné. A pozor, a ona mi řekla, víš, co bylo nejdivnější? Že jsme přijeli včas. My jsme to stihli. I s tou písničkou, i s tím koncertem. Nějak se to přeskupilo všechno a my tam byli včas. A tahle ta maminka řekla těm dětem, jako ty si řekl otci, tak ona řekla dětem. Děti, vy to poznáte, když já jsem mimo, že jo? Když začínám být už taková už trošku mimo. Vy to vždycky poznáte, naznačte mi to. Dejte mi znamení. A dohodli se, že znamení bude, že oni udělají tady takhle jako srdíčko. Když ucítí, že ta maminka začíná být taková jako to. A ona mi říkala, víš, co je nejhorší. Oni mu to vždycky ukazují mnohem dřív, než já to cítím. Já si připadám ještě normální a oni už takhle. A já se začínám točit zády a oni běhají kolem mě. Mami, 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 mami. A už jí to ukazují. Takže ona má zase takovou dohodu s dětma. Protože je moudrá. Tak udělala dohodu s dětma, aby jí vždycky naznačili, když začíná být taková v té mysli příliš, že jo,
nebo v té přísnosti, protože dospělý člověk často se dostane vůči dítěti do takové té pozice, jakože už snad ta a dost. Dobrý, odsaď, odsaď, ale takhle už ne. A teď ty děti v tu chvíli, co to děláš? A ona si to od nich nechá zasignalizovat a může se krásně uklidnit. Oni ty děti jsou teda speciální, tam ještě jedna příhoda, kterou nevím, jestli znáš, když tomu chlapečkovi byly asi 4 roky. A on měl být původně jako postižený takzvaně. A ona pracovala, vystudovala nějakou kvantovou fyziku a nějakou molekulární biologii a takové věci kvůli tomu synovi, protože nevěřila tomu, že je to nutný, aby měl to postižený takzvaný, ten 15. chromozom. A on opravdu se vyvíjel jako navzdory těm diagnózám trošku jinak, až do takového zvláštního vědomího šamana. A tady ten chlapeček, když mu byly 4 roky a ona se na něj trochu rozlobila, tak jí řekl, takhle tě do svého světa nepustím. To je čistá práce. A protože ona nebyla hloupá, tak si to uvědomila od sebe. Tohle by přesně měli dělat i dospělí, když tady nechcete nějakou realitu, co se tady děje, dejte jí najevo, že u vás to tak není. Proč to nedělají normálně lidi? Protože ono by se to tady začalo jakoby, ne rozpadat. To, co by tady nemělo co dělat, tak by se začalo rozpadat, to je normální. Ale vlastně, kdo se tady chce mít líp, tak dá najevo, já tady tyhle věci nechci. Mm-hmm. Ať si trvá na tom, že tady nebudou a oni nebudou. Tam jde o to, jakoby zhatit člověku těma nesmyslama, co se tady dějou, ten plán, aby si mohl nastavit, co chce. Mm-hmm. Jo? A hlavně takový ty láskyplný věci, to není z toho ega takový, tak já chci Ferrari, nebo já nevím, to je jedno. I to může chtít. Ale tam jde o to, vlastně, aby si člověk neuvědomil, že tohle může, že stačí jednou se rozhodnout, že ten svět chce vlastně s tím mírem, tady s tím pěkným, a on to najednou vytvoří, protože to si řekne víc lidí, to si neřekne jeden. I když každý sám, vůbec se to nemusí posilovat ani scházet, třeba vám to udělá dobře, to jo, ale není nutný, jako, že se to pak násobí, nenásobí, i ten jeden má obrovskou sílu. A stejně není jen jeden. Nikdy není jenom jeden. Ne. Tak to není. Není, jo. Já tomu říkám, že nastal čas, abychom přestali opravovat Boha. Jsme vytvořili civilizaci, která pořád opravuje Boha. Opravuje to stvoření. Vytvořili jsme civilizaci, kde se narodí dítě. Nádherný stvoření. Je to zázrak. Když sledujete ty animace, jak vzniká dítě. Jak se to tam tvoří. Z té jediné spermie a z té jediné mateřské buňky najednou začne něco, co prostě nedovedeme pobrat úplně svojí myslí. My to jako vidíme, jako by to chápeme, ale zároveň, kdybychom to chtěli všechno zachytit, všechny ty buňky... Někdy je fajn si říct, já to teď pobrat nechci. Nechci. Vyloženě ty mysli dát nebo nic nebudeme pobírat. Tak. A teď tady vznikne tenhle zázrak a my vymyslíme očkování, protože musíme opravit nedokonalého Boha, který jistě stvořil dítě s takovou trochu chybou, ale my máme opatření. A teď vlastně od dětství, od malička, nám straší v hlavě opravování toho Boha. A já myslím, že nastal čas, ten návrat k Otci, spočívá v tom, že přestaneme opravovat Boha a naopak oslavíme nebo uvidíme s velkou vděčností. No a on na to teď odpovídá, ano, že ten čas tady vždycky byl, ale že teď nastává doba, kdy nás takzvaně musí umírnit. Což jsou ty zásahy. Jo, že už se nedá nic dělat a já myslím, že se všichni, nebo většina, 90% i víc bych řekl, shodneme na tom, že takhle už jako stačí. Ale musí to být tak, nebo mělo by to být tak a bude to tak, že už nebude možný se vrátit k tomu starému systému. To by byla úleva. Tam prostě bude takhle zarážka a i kdyby se snažili, na nějakou dobu to možná může tak ještě vypadat. Ale... Pojďme to procítit v písni, tuto úlevu. Nedá se nic dělat? Věříme tomu. Tak to je? Ty si to tvoříš, nejen, že tomu věříš, ale tak. Řekni si, tvořím to. Místo toho věřím tomu, to by tam mohla být ta mysl takový, to, že tomu věří, ale že vlastně neví jak a že... Tvořím to. Tvoříš to. Jestli souhlasíš, tak seš toho součástí, tak to tvoříš. Ono to není v rozporu s tím, že, jak jsi mluvil o tom, že člověk, každý má svoji realitu, každý má svoji planetu. A svůj svět, tak to vím, protože to člověk žije. Takže vlastně i celá ta hysterie a všechny ty věci, které se dějou, tak jsem si připravil, jsem Jardovi do telefonu říkal, my se připadáme jak blázni, nám se v životě vůbec nic nezměnilo. Jsme spolu všichni šťastní pořád doma, já pořád jezdím do lesa, všude se kolem něco. Akorát jediný moment, kdy jsem ucítil taková věc, že když jsem v tom
se přemýšlel, co, jestli bych něco měl organizovat do budoucna, tak mi tam vždycky řeklo, stůj, zachovej si střed a počkej, až se všechny ty řeky teďka rozbouřený přeženou. Nic nevymýšlej pro budoucnost. Tak jsem se jenom, tak vlastně jako tohle mě pokaždý převládlo, jenom když myšlenka jakákoliv cinkla, protože jsem viděl, jak všichni kolem různě mě bolali, tak co, přesunou se koncerty, nechceš organizovat koncerty na podzim, na podzim a všichni ode mě spoustu věcí. Já jsem všem říkal, jako já cítím, že se teď má člověk zastavit, všechno jenom pozorovat. Takže vlastně já, člověk to cítí a ví, že existuje tvoje vlastní realita, je to krásný. Jenom vlastně proto, proč jsem řekl vlastně, že doufejme, nebo že věřím, že se to změní, tak vlastně jako zároveň nemůžu nepřiznat to, že jsem z x věcí byl vlastně docela v šoku. Jak ve společnosti. Že bylo to asi už po 50. kdy ze mě zase malinko vyprchal ten 17-letý hippísák, který měl trošičku naivní představy o společnosti a o tom mainstreamu. Takže znovu se udály určitý věci, pardon, to trošku dojímá, kdy jsem ve mně znovu malinký kousíček toho písáka zase musel malinko. Ale, takže, to bude dobrý. Bude. Ty máš tu ochotu, takže proč by nebylo? Ztratil jsem trsátko, kamarádi. Nemáte někdo své trsátko? Dával jsi to tam mezi struny? Ne, tady. Už ho máš. Už ho máš. To přišlo z hůry. Zeptat, jestli ho můžu zatleskat, nebo ne. Kluci, vy můžete. Tak. Jak jsi to zpíval, tak jsem si vzpomněl v této situaci, že pro mě
si vždycky uvědomím úlohu těch, čemu se říká přírodní národy, nebo indiáni, nebo domorodci. Bytosti, které jakoby nikdy nevystoupili z toho kontaktu, kteří vždy v něm zůstávali. V plným vědomí, buď to říkali velký duch, nebo říkají sir, někteří indiáni, někteří říkají, to je jedno, jaký slovo použili, nějaké označení, ale vždycky si byli vědomi tohoto kontaktu. Vždycky. Vlastně indiáni říkají, že naším domovem je galaxie. Oni bydlí v galaxii, oni nebydlí jako někde tady na nějakém místě. Kouli ne, oni jsou v galaxii. No jo. Domov je galaxie, to je jejich domov. Na něj se koukají každou noc, vidějí tam ty hvězdy a to je domov. A oni pozorují ten řád, jak to tam probíhá harmonicky a znají ty propojení, znají názvy jednotlivých souhvězdí a hvězd. Indiáni znají třeba ty amazonští indiáni 400 názvů, jo, na nebi. A teď pozoruju, jak se to pohybuje. A Mnislav Zelený mi vyprávěl, že když se odvážil po 50 letech kontaktu s těmito indiány, se toho náčelníka zeptat. Protože on zjistil, že ptát se indiánů nemá smysl, protože oni ti neodpoví. On se třeba ptal na nějaké otázky, ti oba zvědali. A oni mu řekli, to není pro tebe, ty zvědavá bílá opice. Hotovo. A všechno mu řekli vždycky, když cítili, že už je ta chvíle, tak mu to řekli. Mm-hmm. A on teda potom se přestal ptát, že zjistil, že indiáni mu to řeknou, až když bude ten okamžik. No to mám taky občas, někdy. A teď se stalo, že se po těch letech toho Aritany, tedy náčelníka, zeptal, Aritano, o co vám jde, vám indiánům? Vy vypadáte, že vám o nic nejde. Vy vypadáte, že tady žijete spokojeně tisíce let, pořád stejně, jakoby. Vy nemáte žádný úsilí, nějaký zjevný úsilí o něco. Mezi indiány nejsou ani významní sportovci, ani politici. Oni se neprojektují do těch projektů našich, takových těch soutěží. A ten Aritana, že leželi v těch hamakách, tak mu říkala, vidíš to? Vidíš to nebe nad hlavou? Na to se koukáme každou noc. A my vidíme tu harmonii, ten řád. Víme, že když se vynoří na nebi plejády, že máme zasadit tuhle tu rostlinu. Víme, že když toto jsou hvězdy, se objeví, tak máme sklízet nějakou plodinu. A my toto se pokoušíme převést na zem. To děláme. Ale já si myslím, že teď je doba, kdyby měli být přizváni zástupci těch domorodých kmenů k té společné debatě. Existuje takové proroctví, že dokud nebudou domorodé kmeny přijaty jako rovnocenní partneři do OSN, tak nemůže nastat harmonie na planetě. Protože oni... Tak, nebo nebude OSN. Nebo nebude OSN. Ještě jinak. To je ještě lepší. No, možná lepší vize. Ale myslím na ně, při tím písni, že jsem na ně myslel, víš, myslel jsem na ty bytosti, které právě se radujou každý den z existence. Ono to je spíš tak, jak... Že by se to dalo zase v obráceně, že indiáni se tady dohodou známe jako s těma nějakýma domorodcema, který si nevědějí rady pořádně. Ano. Oni nám říkají mladší bratr. Hmm. Oni nám říkají mladší bratr. A virům a bakteriím říkají starší bratr. A oni říkají, my jsme vstoupili do světa staršího bratra. Hmm. A ne tak, že on leze do našeho. My jsme vstoupili do tohoto světa. Když člověku řekneš, jako... Když se zeptá, proč jsem nemocný, já říkám, protože s tím souhlasíš. Jako, já to nechci. Vždycky se zeptám, no a souhlasí s tím, že nemoci existují, jo, jako pro tebe. Jo. A tak, vidíš, tak jako, když jo, můžou být. No jasně, a v tuhle tu chvíli, že jo, část lidí tě musí mít za úplnýho blázna. To asi jo. Proč je teda výborný? A proč teda jsou lidi tolik nemocný podle tebe? Jo, protože na to je vždycky ta věta, no tak promiň, kdyby to bylo takhle jednoduchý, tak by nikdo nebyl nemocný. No jo, ale ono to je zároveň jednoduchý a zároveň není, že jo? Je to prostě je to tak, jak říkáš, ale až v momentě, kdy to tak je. A dokud to tak není, no tak to tak není. A můžeš to vykládat, jak chceš, protože ten člověk bude mít tu nemoc, on si ji hýčká, že jo? Často je to jediný hezký, co může někomu ukázat. Tak jako myslím, ti bude tvrdit, že ne, což je jasný, protože ono tě tak kdyby obtěžuje, ale zároveň jako nejdeš do toho. Mně nic není a když budu vlastně vědět, že ty buňky mám v pohodě, nebo že jsem celý v pořádku, takže se to tím stane. Oni jsou zvyklí to řešit. Jo, tak když to chci vyřešit, tak vlastně uznávám, že to mám, tak to musím vyřešit, tak nemám jinou možnost, tak bohužel. Já vždycky říkám, bohužel to teda budete muset řešit. Jo. Nedá se nic dělat. A jak na to reagují lidi?
když takhle na ně mluvíš? Myslím tím tak jako, nechci říkat procentuálně, ale... Ne, špatně. Jo? Většinou, už tomu rozumím dneska. A tak já ti to když tak vysvětlím, že jo, vždycky, kdyby ses jako ty mě ptal, tak já ti řeknu, proč to tak mám. Mm-hmm. Jo, tak někdo se do toho zamotá tak, když mu to vysvětlím, protože já říkám, tak jsou, řekněme, dva ty světy. Jeden ten svět je, kde to funguje tak, jak vy říkáte, tam jsou nějaké ty systémy a ty nemoci a tohle se dělá tak a tohle tak a přesto nejde vlak, že jo, a tak dále, nebo máte jiný systém zase. No a pak je vlastně ten svět ten boží, kde nic není problém a buď tím seš, tím klidem a tím pořádkem, nebo jim nejseš. A tam prostě není nic mezi tím. Tak asi tak, no většinou se lidi nedohadují. Nech to zaznít. No. Nech to doznít, to je krásný. Není nic mezi tím. To je ono. Jo, buď souhlasím s problémem, tak ho řeším. Nebo s ním nesouhlasím, tak ho neřeším. A nejsem jiný. No. Dejte se mi líbí. Když mluvil o těch nemocech, tak já mám pocit, že často vždycky tomu chybí jenom trošičku přesměrování toho úhlu pohledu, jak se lidi na to dívají, protože myslím, že docela zásadní takový bod zlomu v tom je, když si ten nemocný člověk nebo člověk, který ho něco trápí, to nespojuje se sebou, tu nemoc. Má pocit, že vodníka přijítla, že je to nějaká nespravedlnost, že nějak se to vyskytlo a on je zrovna ten chudák, který tu nemoc má. A ty doktore, ty to řeší. Oni dokonce všimají věta, že to chyt. A přičem ta věta to říká, on to chyt. No. Jo? Ono to zní jako, tak jsem to někde chytil. No když jsi to chytil, tak jsi to chytal. Jo? Jak bys to mohl chytit, kdybys to nechtěl chytit? A tím pádem že si to člověk nespojí jako s vlastním příběhem a že to je přesně něco, co k němu z nějakému důvodu patří a mluví, tak se oddaluje ten proces toho řešení, že jo? Protože je tam furt v rozporu to, že to vlastně nevnímá to jako zprávu. Nevnímá to jako jasnou zprávu. To myslím. Mě ohromně pobavilo, když jsme vedli nějakou tu besedu na Moravě a tam se někdo něco ptal o nějakých problémech a Jirka tehdy říkal, no tak jestli je to neřešitelný problém, tak to neřešte. Kde ti lidi? No, ale když ten problém mám, tak co mám dělat? A on říkal, tak to odevzdejte otci, nebo tomu vědomí, tehdy jsi říkal, myslím, z toho vědomí, a ono to řešení najde. A teď ty lidi, no a vždycky najde řešení? A Jirka, ano. A teď ty lidi, no ale není nějaká rychlejší cesta? A on říkal, tato je nejrychlejší. Odezdat to je nejrychlejší. A místo toho my tomu nevěříme. To je to opravování Boha, to je pořád ono. Ta mysl to chce nějak řešit, chce do toho vstoupit. Rychlejší řešení rovná se asi volně přeloženo. Nemůžu si to vyřešit nějak já jako rychle, zase to ego jako. Ano. Já to vyřeším nějak určitě líp než ty Bůh. No jak to říkáš, no. No opravování Boha. Nekonečné opravování Boha. To je dobrý, jak si člověk myslí. Já to udělám přeci rychle, a líp to nějaký vědomí nebo nějaký Bůh. To je výborná pasáž v té knize Chatrč. To je taková kniha taky jakoby o otci. A je to příběh člověka, který mu zabije vrah dceru, malou dceru. A on to považuje za velkou nespravedlnost. Za velkou, a velmi se zatvrdí. A pak dojde k takovému jako setkání, když to zestručňu, kde on se setká s tím Bohem a s Duchem Svatým a s Ježíšem, ale on neví, že jsou to oni. Ona to je nějaká černoška. To je jako ten otec. Ona se tam objevuje jako černoška. A on jí říká, jako, proč máš tuhle podobu? A ona říká, pro tebe by byl lepší takový stařík s fousama, já vím. Ale právě proto se ti ukazuju takhle, aby to bylo pro tebe trošku komplikovanější, jo? Abys to neměl v tom schématu svým. Mm-hmm. A tam dojde v jednu chvíli, se tam setká i s tou Sofií, s tou moudrostí, a ona říká, zítra bude soud. A on říká, kdo mě bude soudit? A ona mu říká, ty budeš soudit. Ty budeš soudce. No on říká, a koho budu soudit? A ona říká, budeš soudit Boha. A on říká, já. Já přece nemůžu soudit Boha, jak bych já mohl soudit Boha? A ona řekne, ty to děláš každý den. Ty neděláš, furt mu to vyčítáš, tu smrt té dcery, pořád ho soudíš, pořád to děláš. Tahle ta jednoduchost, najednou si to uvědomí. Kdo koho soudí a proč? A jestli to je to, a co je vlastně příčinou toho problému, skutečnou, toho zádrhele?
A tam jsem si říkal, to je ono. Opravujeme Boha, soudíme Boha, zlobíme se na něj vlastně. Kvůli tomu, že děláme nesmysly. A nejsme spokojení s tím, co je? Tak spokojený, viď? Tak ještě bych to viděl jinak. Ještě malinko. Já zase bych taky jako nepřijmul něco, co vím, že není pro mě. Mm-hmm. Jo, to... Jsem to myslel s těma dějima, který k tomu životu patří. Tak to myslím. Ale že... co tam vlastně patří? Patří tam to, co si sám vybere. Já vím všechno, co člověk vidí a vnímá. Všechno, co... Všechno ne. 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 Takhle. Jsou určitě věci, které by se ti nelíbily, které nechceš. Jo, oni lidi to berou jako, že tam je to plus a mínus v obojí, že musí přijímat, že je to normální. Ale ono není. Ty si můžeš vybrat vlastně to božství, který není ani plus, ani mínus, ale dáš si tam jenom to pěkný. Ty přeci nechceš, aby někdo ubližoval nebo něco a taky, kdyby jsi říkal, tak já to přijmu a budu to tady podstupovat, protože to tak je, proč bys si to dělal? Jo. Tady bych byl trošku opatrný v tom, co chceš vlastně přijímat. Oni někteří řeknou, tak já přijmu to blbý tady, abych to jako nějak procítil, tak ať si to procítí, ale to udělám jednou a pak to hodí pryč, protože se nepotřebuje týrat ten člověk, ta lidská bytost. Já to myslím z tohohle hlediska, jinak já ti rozumím. Já to myslím spíš s tím vyrovnáním se s tím vším, co se v téhle realitě děje, netrápit se tím. U Jirky je taková jedna jako vlastnost, která je potřeba navnímat, že on reaguje velmi rychle a velmi přesně. Jo, já jsem si to právě uvědomil, když jsme dělali spolu tu besedu, on tak jenom prohazoval takový nějaký poznámky nebo takový jako doladění. A ono to vypadalo jako takový, pro někoho v tom hledišti, jako to je takový slovíčko nebo něco. Ne, on to tam velmi opravdu jako nějakým způsobem má, takový radar, kterým to tak jakoby sází, jo, nebo udržuje. A opravdu je dobrý to vlastně zavnímat. Jo. Myslím, že tyka se trefil dobře. Že ano, my tomu říkáme být spokojen s tím, co je, ale on prostě správně říká. Ne, tvoříme to tak, jak my to tvoříme. A pak bys byl spokojený. A já spokojený jsem. To je tak jako i pro lidi tady, to není přímo cílený úplně na tebe. Jo, ale vlastně nejvíc si myslím, že by ta lidská bytost byla spokojená, kdyby tvořila v souladu vlastně s božstvím a se sebou. A zatím tady jsou i jiné vytvory, tam jde o to, že ten Bůh jako stvořil nějaký ty bytosti, nějakou tu realitu, ale tady je možnost dělat cokoliv. A to cokoliv vždycky nevypadá jako ten láskyplný Bůh, ten milující, to cokoliv je tady kolikrát i ta jiná strana. A to ty přeci nemusíš mít. O tom jde. Jo, uvědomit si tady tohle. Možná přijmout to, že to existuje, to je, ano. Tak jsem to myslel. Já vím. Já jsem ten potřeboval, já jsem vnímal, že to potřebuju ještě posunout malinko. Já taky to slovo spokojen bych taky se tam... No, ale pořád v tom cítím malinko nianci něčeho jiného, o co mi šlo. To neznamená to, že bych, kdyby se ke mně hrnulo něco vyloženě šíleného, že to přijmu jako že taky, ať se děje to, jak to má být. Vlastně jako... Trošku jo, ještě. No. Ještě to tam malinko máš a to chtělo jako... Jen ti to ukazuju, to je celý, nemusíš to přijmout, můžeš si s tím dělat, co budeš chtít, jo, ale... To je v pořádku, to se mi... Víš, o co mu jde? On říká, malinko bys na to chtěl ještě koukat. Mm-hmm. Když ty řekneš, já už na to nechci koukat vůbec, tak se ti to ani tady v tom světě nezjeví. Je fajn, že jsi to přijmu, to je základ, to je dobrý. Ale tady jde o to, víš, že bys to ani nemusel vídat. Možná je to nepřesnost v tom vyjádření. Ne, vyjádřil se velice přesně. Tady jde o to, že ti chci jenom něco ukázat. Mm-hmm. Ještě další trošku možnost, to je celý, vyjádřil se. Pro mě vůbec ne, nesrozumitelné. Jo, všechno je v pohodě. No to je krásné. Tak. Thank you.
Kluci, co teď ještě by otec rád nadhodil? Jako ten. No, budeš se divit. Říká žádné. Už teď? Ne, to není konec. Mm-hmm. To je to téma. On říká, ať mě poslouchají. A právě, když ho budete poslouchat, tak se rozhostí to ticho. A jak si říkal ty, nebo jak říkají indiáni, až budete mít něco vědět, tak se to dozvíte. A nic víc, takže až příště nebudete vědět co, že si vyberete to nebo to, nebo z 20 věcí, když přijde ta paleta z té hlavy a řekne, tak tady mám 20 věcí a z něčeho si přeci musíš vybrat. Ne, nemusíte. Měli byste je všechny zahodit, protože až přijde ta správná, tak to právě budete vědět. A jinak můžete být právě v tom klidu a nemusíte nic řešit. Je zajímavé, že to hodně koresponduje s tou tolteckou definicí bojovníka, která říká, bojovník je ten, který čeká, neví na co, ale když to přijde, tak to pozná. Mm-hmm. A mě tady právě ještě, jak si hráli, jak jsme se bavili o tom, o těch realitách, tady o tom plusu, minusu, tak on mi říkal, a nejen k tobě, já to vysvětluji i obecně, že kdyby jsi nevybral to svoje, když tady přijmu jako všechno, jak tady je, jak jsme se bavili dobrý, ale on říkal, to jsi v ústraní. Ty přijmeš všechno, co je to dobrý, ale jsi v ústraní, protože ty netvoříš. Ta správná otázka, kterou by si měl každý vlastně položit, je ta, jak to chci já podle sebe. Jak má vypadat můj svět? Jak to tady má být? A pak už nejsi v ústraní. Pak si přijmu, jak to tady je, ale zároveň začneš vlastně navnímávat, jak to má vypadat podle tebe. A teď ty proto nic nebudeš vyloženě dělat. Jo? Ty to necháš, aby se to stvořilo samo. A jestli to začne tvořit, tak tam pak teprve bude ta činnost. Takže řekněme, že ty bys si přál, teď řeknu, aby tam bylo to manuální, třeba postavit si srub. Ale ty nevíš jak, protože tvůj svět podle tebe tak má vypadat. Jo? Ty cítíš, že potřebuješ zrovna tohle. Ty nevíš jak, takže časem ty řekneš, dobře, beru to, cítím to tak, ať se to vytvoří. Takže přijdou ti nabídky, ty zase poznáš. Jo? Přijde někdo a řekne, hele, já to umím, dělám se dřevem, stavím to přímo. Jo? Ty řekneš, no super, ale já na to nemám peníze. Ale už znám, jak to funguje, počkám. Tady mám člověka, tak uvidíme, souhlasím, děkuju, vnímám tě, že jsi mi ho poslal do cesty, jedeme dál. Zas to odsouhlasíš, zase tam dáš ten souhlas. Tak přijdou nějak peníze a ty můžeš začít stavět. Že jo? A teďka si řekneš, ale já bych měl chuť třeba přiložit ruku k dílu, jako pracovat tam taky. Tak tam ta činnost samozřejmě je, aby si to někdo neplet s tím, že jenom sedím pod stromem a vlastně nedělám nic. Když chci, tak jo, protože tak to cítím, to jsem já. To není lenost. Když vnímám, že to nechci dělat, tak to nedělám, udělá to někdo za mě. A je to normální. A ten člověk dokonce, který to dělá, tak na to má i chuť to dělat. To je na tom to nejlepší, že ty nepotkáš někoho, kdo vlastně to dělat nechce a kdo to nabízí jen tak. Ale ten člověk přijde a řekne, já bych to pro tebe rád udělal, jako jdem do toho. Jo, tam je přesně takhle ten svět by tady měl vypadat, aspoň podle mě, když se o tom budeme bavit takhle, tak aby ty lidi si dokázali sami pomoct a když prostě něco nechci dělat, chtěl bych jít do práce nebo takhle, to prostě nejdu. A zároveň vás to nebude bavit sedět pořád doma, jo. Tak si řeknete, tak teď něco chci dělat a tam už bude to, že budete vědět, ano, teď se mi do toho chce, teď jsem v tom proudu. A někdo řekne, hele, tak pojď se mnou, tady ti ukážu, vás to zaujme, tak s ním půjdete, něco vás ten člověk naučí. Když vás to ale nezaujme, tak byste ho měli říct, ne, děkuju, já to necítím, nevnímám prostě. A budete to znát. No. Tak, o to bylo dobrý. Je to jednoduchý. Samozřejmě, když říkáš svět, jak ho chci, tak ty asi jenom doplňuji zbytečně, částečně zbytečně, pro jistotu, že nejde o to, jak to chci z toho ega, nebo jak to chci jako vychtít, nejde o to vychtít, ale jde o to si uvědomit, v jakém světě mě bude dobře. Jo, to říkáš velice správně. Že tam jde o tohle ten krok. Ano. Jaký svět si tím dobře. Já zapomínám, jak už to znám, tak zapomínám to vyslovit ještě no, třeba pečlivě. Ale jenom tu nuanci, víš, protože jak se řekne, přijet, jaký chci, tak už by se to tam mohlo. Ano, je to velmi svět, důležité. Mě bude dobře a ve kterém bude dobře i ostatní. Svět, kde prostě bude dobře. Kde to bude radostný se setkat. Jako tady jsme se potkali, i taky to vzniklo, že jo? Jenom že Zdeněk brnknul, náhodou něco povídá a šup, a seš tady. A jsme tu tři. Že jo? A já jsem to říkal Jirkovi, jsem mu volal, říkám, hele, Zdeněk Bína, to bude, ten se ti bude líbit. A on říkal, jo, ať přijede. Dobrý.
Jo, žádný nějaký, a kdo to je, a proč, a co tam bude dělat, jak bude hrát tu kytaru, a co on hraje za písničky, a má nějakou desku, jak už se to rád poslech, jako ne. No, nic takového, protože se už umí na to naladit. Já jsem se zeptal, říkal, ten bude, já říkám, jo, jasně. No právě, máš výhodu, že máš tenhle ten... Jo, já mám výhodu. Já se dovolím být, protože mě to nedá, vlastně, a rád se dovolím takovou dětskou drzost, protože možná pořádně malinko vrtá hlavou to, protože ve chvíli, kdy potom, a možná si to můžu dovolit, proč ne, když člověk může být drzé dítě, nebo prostě uvolněný. Že ve chvíli, kdy ty si popisoval to, když jsem vlastně jako řekl, že nepřijímám ty věci tak, jak jsou, a začal si mluvit jakoby o tom, že by to znamenalo vlastně víceméně nějaký jakoby přijímutí tak, jak to je, a jakoby nekonání a netvoření si svýho světa, tak já jsem to takhle vůbec nemyslel. On říká, že tě chtěl pouze upozornit, aby se ti to nestalo. Že ti chtěl dát jakoby tento rozměr. Ale jak by se mě to mohlo stát, když si člověk na vlastní kůži denodenně už ochutnal tu možnost toho, že právě z té radosti a z toho srdce se to celý tvoří a je to živoucí v každém dní. On říká, mohlo, ano, občas to tady je tak zakamuflovaný, že by s tím mohl souhlasit nechtěně. To jo, to věřím. Nic, to není opravdu nic. Že v tu chvíli jsem to myslel v tom souladu, nebo v tom vztahu. Ale ty znáš obě strany. Ale já to myslel v tom vztahu, jdu na ulici a děje se něco špatného. Jakoby pro někoho. Vznikne ve mně ten oheň, aby byl učist v tom někoho rozporu. A nebo, vidíš, anebo projdu. A na středu říkáš, už mě to... Že? Jako, říkal, mám promluvit, nemám. Tam jde o to, že bys ty lidi ani nepotkal. Že by takový třeba ani nebyl. Mně se to přitom týkat vůbec nemusí. Ne, přesně tak, ale on to mluví o tom podstatným. Když se někdo v tramvaji, nevím. Ne, ty to už tvoříš, chápeš? Teď si uvědom, že tvoříš ty situace. Myšlenky přicházejí a myšlenka řekne, no ale když pak vidím v tramvaji někoho, kdo... A on ti říká, by tam nebyl. Tam nikdo takový nebude. Ono to zní jako nepochopitelně, že jo? Řekneš si, počkej, jak? Ale ono to není tak, že by v tu chvíli mě to rozčilovalo. V tu chvíli je to tak, že já nejsem v tu chvíli rozčilený. Ale přeci jsem ti říkal, že tak to není myšleno, to je v pořádku, je to jedna rovina. Ukazuju ti ještě další. Jo, teď už to chápu. No. Teď už jsem to pochopil. Já to nechci brát. Že bych no. Vlastně tu situaci na ulici vlastně vůbec neviděl. Tak. Že by neexistovala vůbec. Ona by tam nebyla. Aha. Já jsem mluvil o tom vyrovnání v tom, jestli v tobě vznikne oheň, anebo ne. No právě. Dřív vznikal, teď ne. A pak je ta ještě další situace, že by to vůbec nebylo, tím pádem. No tak to je zajímavý. To se těším. Tak ono vůbec člověk může pozorovat to, že ti z života zmizí jakýkoliv typy karambolů a nesouladů. Ale zase si pamatuju... A když jsi to říkal sám tady, když jsme předtím, když jsi to tady říkal sám. Že jsi měl mít nějaké jednání s nějakým strašně nepříjemným člověkem, když jsme tady se bavili předtím, než jsme našli vysílat. Tak jsi přece říkal, že jsi použil tu techniku, že jsi si toho člověka, kterého se všichni báli, představil jako nějakého strejdu a že on se pak tak vůbec nechoval. To je ono, teď ty jsi sám už to vyprávěl, chápeš? A teď toho se drž. Jako to je, jako, teď je to upozorní. Já vím, ale... Já jsem to myslel jako celospolečenský bod. A co ti do toho? O tom napětí, o kterým se bavíme. No, to je ono, ale už to tam pouštíš. A už to tam... Ale ty mluvíš o tom celou dobu, že vlastně jako opravujeme Boha. Já jsem popisoval podobnou věc jinýma slovama. Že když jsme na ulici a nesouhlasíme s tím a rozohníme se nad něčím, tak jsou taky, jenom různé možnosti. Tak taky opravujeme. To jsou. A ještě je třetí možnost. Protože ty to u sebe mít jakoby... Nebudeš a ty jde o to, ty si řekneš tak, u pár lidí to mít nebudu. Tam, kde budu kráčet já, tam to nebude. Jo? Ale občas třeba zavnímáš, že jiný to někde mají. Takže ty půjdeš po ulici, tam to nebude a řekneš si, ale přeci není normální, aby to neměli nikde po světě. Jo? Řekneš si, tak tam v televizi jsem to viděl, tam v Austrálii to mají, tak tam jim to jakoby nechám. A co kdyby si řekl, nebudou to mít nikde? Jo, to se... No to často myslím. No vidíš, to je tvůj svět. Jak na to často myslíš, tak to je to, co vlastně v čem tady chceš zůstávat. Tak to zkus. To je to, čemu já tomu říkám, kde člověk je doma.
Jo? Protože my žijeme ve světě, kde jsme vtahovaní do nějakých situací, potkáváme lidi, teď oni nám něco povídají. Já jsem tím chtěl vlastně zdůraznit, aby si lidi uvědomili, když to se bude zdát úplně asi bláznivý, jakou mají vlastně moc a proč je tady účel toho strachu, proč je ten strach tak využívaný, protože kdyby každý si tohle jakoby vyslovil, že to tak bude a ty tomu věřil, že to je dovoleno, protože je, no tak asi budeme tady žít trošku něčím jiným. No, no. A proto tady jsou ty strachy do nás praný furt, a je jedno, jestli to je virus nebo něco jiného. Hlavně strach, aby jsme na to nepřišli, aby jsme tohle si nedovolili udělat. To je základ. No. No, já jsem právě tím myslel, nebo jsem to chtěl na to navázat, že jsem si, když pozoruju toho vnuka, tak já vidím, že on je doma v dobré náladě. Dobrá nálada, šťastný pocit, to je jeho základní stav. Z tohohle stavu on se někdy odchýlí, protože se něco stane, třeba upadne, tak chvilku pláče, ale on se vrátí do toho šťastného stavu během pár minut. A vlastně, když ho pozoruju, já nevím kolik hodin přes den, 12 hodin třeba, ho můžu vidět, tak on z toho 11,5 hodiny je ve stavu štěstí. Nebo 11 3/4 hodiny. A pak má chvilky nějaký, že něco ho rozpláče, nebo něco mu je líto, ale to je chvilka. A já tomu říkám, vracet se, do čeho se vracíme? Spousta lidí se vrací do pocitu nemoci, strachu, obav, úzkosti. A teď ta otázka moje je, proč se tam vracíte? Proč se nevrátíte do toho zdraví, do pocitu štěstí? Odpovím, musím to nejdřív vyřešit, abych se mohl vrátit do pocitu štěstí. Můžete tam posložitě. Ale kdybys byl jako to dítě, nebo jako ten pták tadyhle venku, když zpívají, nebo kdokoliv, kdo je normální, prostě, tak udržuješ ten stav štěstí. To je základní stav, ve kterým seš. A ten udržuješ vědomě, protože, no protože je příjemný, i pro ostatní je dobrý. Protože když ty ho udržuješ, tak lidi se s tebou rádi potkají. Budou si s tebou rádi povídat, protože to je prýma takový rozhovor. Je mnohem lepší než nějaký hovor, kde ti někdo furt nadává nebo ti něco přikazuje a dá ti pokutu za to, že si furt jako na malý děti, že vojenský režim. Prostě. Najednou toto si uvědomovat, že spousta lidí si myslí, si neuvědomuje, do jakého stavu se vrací jako do své normy. A často mají jako normu fakt už tu nemoc. Prostě protože berou ty prášky. Právě takhle. Dokonce pravidelně. Musíš hodinky a beru. Jo? No a když ne, tak tam máš, co se ti stane. Když tak. No. Kdyby náhodou. Ale to přece není špatně vůbec. Co? Že to přesně vždycky zase odpovídá tomu stádiu, v tom jsou. Není, ale šlo by to líp, protože ty lidi to tak nechtějí. Ale ono jde o to jenom, jestli si to uvědomuješ nebo neuvědomuješ. Jo? Já vím, ale jenom vlastně nevím, proč jakoby, by člověk tolik měl řešit to, že někdo je v nějaké fázi, kdy se s tím ještě pere. Ale my to právě ten člověk vůbec neřeší. To ne, my to řešíme teďka. Ne, vůbec ne. Vůbec ne, že bychom to chtěli vyřešit. Já neřeším v tuto chvíli vůbec nic tam neřeším. Tam jde o to ukázat vím, ještě další to možnost. Vůbec no, nic nechci řešit. Jestli tomu rozumíš. Rozumím. Já jsem si jenom uvědomil, znova to předvyprávím, co jsem řekl. Já jsem si jenom uvědomil, když pozoruju vnuka, že on se vrací do stavu štěstí. Úplně přirozeně. Nikdo ho to nemusí učit, nikdo mu to nemusí vykládat. Vrať se do stavu štěstí. Vlastně, to je, on to dělá přirozeně. Když tak odpověděl tak, že to vlastně, jak říkáš, řešíme proto, aby to někdo slyšel. My to pro sebe řešit nepotřebujeme. Ale jde o to, že se na nás teď dívá spousta lidí a oni to budou chtít vědět, tu možnost zavnímat. Jo, tak proto to je. Jo. Akorát, že vlastně v tu situaci, když nikdo se ještě nedokáže vrátit domů každý den ráno při probuzení do toho stavu spokojenosti, tak zase jenom věřím, že to prostě tak, přesně je v pořádku, může, že to ano, odpovídá té fázi ano. A že sám stejně jako malinký klíček, malinký kořínek, který roste, tím oťukláním se tam postupně dojde, ale že v té fázi na něm není nic špatně. Ne. No. Oni se nemluví o tom, že to je špatně vůbec. No. Právě, že jako toto tady není řečeno. Jo. Já říkám, že to je zajímavé. Obě možnosti jsou vedle sebe na stejné úrovni. Jo. A ta situace, která teď asi nastala globálně, takzvaně, jak se říká, to je to, vraťme se k tomu, co říkal Jirka, že ten otec říká, je potřeba teďka už nás trošku umírnit, jakoby. Protože právě už ta odchylka je veliká. Je veliká. Ono to vlastně celý ten prostor má tendenci udržovat určitou rovnováhu. Že jo? Všechno, co žijeme, tělo a tak dále, co známe v těch projevech, v projevených formách,
má tendenci udržovat určitý rovnovážný stav, ze kterého se můžeš vychýlit do nějaký míry. Je to jako když stojíš prostě na něčem a teď ty můžeš se vychýlit tak, ale vychyluješ se do té míry, že se můžeš vrátit do toho rovnovážného stavu. A když se vlastně, když jsi na hraně toho vychýlení, tak se ti stane, že už to nejde. Že prostě, jo, když budu mít tady váleček, stoupnu si na prkínko a budu takhle jezdit s tím prkínkem před po tom válečku, tak pořád si můžu hrát, furt to funguje, je to perfektní, doprava, doleva, ale já musím udržet ten balanc. A když ho neudržím, tak vyjedu z toho ven. A teď jde o to, že my jsme někde na tom vyjetí ven. My jsme jakoby v tom momentě, kdy už můžeme vyjet ven. Hmm. Jo. A v tu chvíli jenom ta rovnováha, jakýsi signál, signální soustava, jenom říká pozor. Protože ten pohyb není tak rychlej, jako na tom prkínečku. No, on je... Ano, co říká? Na to vlastně odpovídá, že teď už je to zahrano. Že kdyby tak. To bylo ještě jako na tom zlomu, takže by nemusel zasahovat. Mm-hmm. Jak je to zahrano, tak musí zasáhnout. No. A to je asi ten moment toho, o čem se tu vlastně společně bavíme. Jo, proč, dejme tomu, jsem dal důraz na to udržování toho stavu vědomí. Protože si myslím, že v momentě, kdy si to zvědomíš, kdy si uvědomuješ, že ty se vracíš jako tvořivě. A že to můžeš dokonce dělat sám. A ty to děláš sám. A ty si to zvolíš, do jakého stavu se vracíš. Ne, že ti to je vnuceno. Ne, že někdo ti to přikázal. Ne, že někdo ti řekl, to je tvůj stav a ty v něm musíš bejt. Najednou ty, to je to, o čem Jirka mluví celou dobu. Ty řekneš, ne, to není můj stav. To je nějaký stav někoho, kdo mi ho chce vnutit, ale takhle tě do svého světa nepustí. Jak to řekl ten chlapeček. A to je ten moment toho, kdyby se dalo říct, jako že v tuto chvíli ten chlapeček to udělá. On neřekne, dobrý, mami, líbí se mi, jak se zlobíš, já tě chápu. On řekne, já tě takhle do svého světa nepustím, protože teď můj svět s tebou vůbec nekoresponduje. A to je to, o čem si myslím, je, že je ta řeč. Že je ta řeč toto takhle, promiň, se vší úctou k tvému světu. Se vší úctou ke všemu, co žiješ. Ale takhle já tě do svého světa pouštět prostě nebudu. Jo? A to je to, o čem je ta řeč. Po této tý jemné nianci, že z určitého pohledu bych mohl říct, ale jo, tak pojď, dobrý, teď já tě chápu, že jako jsi takovejhle. Ale ty v určitou chvíli cítíš, to ti okamžitě bere energii, okamžitě to vysává, okamžitě to převrací, nabourává to tvůj, já bych řekl, imunitu, jo? Tvůj systém, který tě udržuje v rovnováze a ve zdraví, stejně jako tu planetu. A najednou je to rozbouraný, je to nabouraný a je to někde, kde už chybí vlastně malinko. Oni to furt říkají, že jo, jsme za minutu 12, nebo jsme za vteřinu 12, pořád to tak jako se povídá, jakoby, jako že no, tak jsme tam, tak jsme tam. A co? A teď přišla chvíle, kdy se to celé zastavilo a teď to stojí. Teď to vlastně většina toho stojí. A teď se čeká celý. Tak. Jestli dál budou trpět, když budou, tak budou v těch světech toho utrpení, tak budíš jim to dám. Ale je tady spousta lidí, kteří už říkají stop, my už ne. A ty lidi se mi ozývají i tobě. No jasně. Jo, a říkají, hele, my jsme tak v klidu. Jo, nebo někteří třeba nemusíte být v klidu, to nevadí. Ale taky chcete tohle. Chcete žít v takovém světě, kde už tohle není. Takže proč ne? Jdeme do toho. A to je asi to. Myslím, ta niance, který ty se teďka dotkl v té otázce. Ale mně nešlo o to ta niance, Jardo. Mně šlo jenom o to, že... No to ti nešlo, že jsi to říkal. Já když slyším delší dobu, nebo když slyším, že by se mohl rychle aplikovat nějaký model na někoho, kdo je zatím v té fázi, že se probouzí. Ne, no, nemůže se na někoho nejde. Aplikovat žádný model. To říkal dobře, no, to nejde. Tak takhle jsem to myslel. Ale to nejde. Já vím, ale mi šlo jenom o tohle. Že vlastně my, když to člověk chce rychle říct, tak ten člověk já jsem tam chtěl dát v té fázi se k tomu sám dostane. Tak mu to dovol. Počkej, stop. A teďka pozor. A teď mu to dovol. Změň tu situaci. Přestaň říkat, že on se tam nemůže dostat. Já neříkám, proč to říkáš? Že se tam nemůže dostat. Jak to, když to řek? Říkám akorát, že vlastně jako... Dovol mu to. Ta jeho fáze je ne, dovol mu to, zruš mu fázi. Dovol mu to, že on je neustále v tom kontaktu. Ale to je jasný, že jim to dovoluje. No tak. To jo. A tím bys hodně změnil a samotný hodně tě to posunulo taky. Já vím, já akorát vlastně... Já myslím, že si rozumíme. Rozumíme, akorát se mě jedná o tu fázi toho, že někdo je tak ukutej a má tu fázi v sobě tak,
Zatím. Je i není. Nedělej ho tam, ale teď ho tvoříš ty, chápeš to? Teď tvoříš ty svůj svět. Teď tvoříš svoje myšlenky. Teď svýma myšlenkama vytváříš model nějakého člověka hypotetického, který jako je nějakou kutej. Protože on něco nemůže, ale ty to teď tak děláš. Chápeš to? To je potřeba, aby člověk pořád chápal. Ty jsi mu vlastně nevyšel naproti tomu člověku tady tím. Jo? Vyšel jsi mu v tom svém světě tak, jako znáš. Já se vlastně jakoby... V tu chvíli spíš no cítím toho člověka, dělá vlastně zase, že se necítí méně cenný za to, že to ještě neumí, že to nedokáže. Ale sentiment tam nepatří do toho vůbec. Já jsem to myslel takhle ohleduplně. To je sentiment. Takhle... Tak, teď je to velmi důležitý, že jsme u důležitýho bodu. K čemu jsi byl teď ohleduplný? K tomu Bohu v tom člověku, anebo k tomu, k té jeho nějaký jakoby blokaci? Ve který on se ocitl. K čemu jako teďka směřovala tvoje ohleduplnost? K těm lidem, který se zatím takhle budit nedokážou každý ráno. A proč jim to nedovolíš? A ty myslíš, že když teďka to všem lidem dovolíš, že se hnedka zítra ráno všichni takhle zbudějí? Ano, proč by ne? Vyšleš tu energii, dáš jim tu možnost a oni... A teď já se tě ptám, proč by ne? A ty si opravdu myslíš, že když zazvoníš teďka v panelárku každého zvoníku, že se každý druhý den ráno po téhle informaci zbudí šťastný? A nebo že k tomu a proč by ne? Se ptám. Ohleduplnost je právě v tom, že to otázka zní, proč by ne? Chápeš to, co tvoříš? Ale já nechci vytvářet fikci nad fikci. Žádnou fikci. Přece po jednom rychlém rebusu, po jednom rychlém slově. To není slovo, to je tvoje přání. Já vím, ale... To je něco jiného. Slovo je slovo, když to řekneš jako slovo, jako hrnek. No, ale... Nebo nevím, to je blbý příklad asi teď, ale... Mně to vychází jenom z pochopení těch... Tý situace, v který někdo je. Aby tak se necítil ve chvíli, když my říkáme, že takhle je to jednoduchý, aby se někdo cítil, aby se někdo cítil, jo, já to tak ještě nemám, já jsem si nějaký méně. Ale proč tvoříš toto? Proč to tvoříš takhle? Proč to tvoříš situaci, že každý, kdykoliv, v jakýmkoliv okamžiku svého života, kdokoliv může říct, aha, já jsem na to zapomněl. Proč si myslíš, že tohle nemůže udělat kdokoliv, kdykoliv, v jakýmkoliv okamžiku svého života? Já jsem akorát chtěl říct, že vlastně po jedný vyslovený krásný myšlence se přece... Můžu tě na to odpovědět. Samozřejmě ty lidi si to nemusí vybrat. Jo, tam jde o to, že oni mají na výběr. Takže ty můžeš mi pravdu v tom, když teďka řekneš ano, ale nemusí si to vybrat všichni. Souhlas. Ale zároveň tam jde o to jim tu možnost nabízet a nechat jim. A když tam nejsou, tak tam nejsou, tak si to nevyberu, jak říkáš. Ale no, to je celý. Tak. To jo. Já jsem zažil takovou příhodu. A použil jsem tam formulaci, mám obavu, zda dostatečné množství lidí pochopí toto. A v tu chvíli ten člověk, který se mnou mluvil, mi řekl, promiňte, že vám skáču do řeči. Nevtahujte do své úvahy ostatní lidi. To je ono. Jakmile vtahuješ do úvahy ostatní lidi jako argument pro něco, co ty s čím vlastně nesouhlasíš, tak to nedává smysl. Víš, co se potom děje? Člověk argumentuje lidma nějakýma proti vlastnímu přání. Protože, ale to je proto ten svět tak 2000, 3000 let je. No, bohužel my tady tomu říkáme něco jako soucit, ale ono to tak není. Proto jsem říkal, k čemu je ta ohleduplnost? Jako, víš, proto jsem kladl tu otázku. Jako já chci mít tu ohleduplnost. My přece nikdo neříkáme, že ti lidé jsou hloupí. Vůbec neříkáme, že jsou nějakým způsobem jako nedokonalí. Nebo o tom vůbec není řeč. Ta řeč je o tom, že kdykoliv ty můžeš, kdykoliv. To je spor takových učitelů, jako letitej. Existoval takový učitel, takový nějaký láma, který napsal, že tu, jak se to jmenuje, prázdnota v srdci stromu, teď v srdci stromu Bodhi. A on tvrdil, že každý člověk, kdykoliv, kdokoliv může ve vteřině ucítit to spojení, že nic mu nebrání. A proti němu stála spousta učitelů, kteří chtěli říkat, no to není tak jednoduchý, protože ty lidi musí nejdřív to naše učení pochopit. Vůbec ne. Vůbec nemusí pochopit nikdo žádnou myšlenku. Jde o to, že jenom může zapomenout všechny ty omezení.
a cítit to. Proto ty staří praktici, když jako ty mystici staří trénovali, tak oni trénovali dech, že? Nádech a výdech. A oni trénovali to, že s každým výdechem odevzdají všechno dosavadní. Odevzdávají všechno, všechen obsah mysli. A každým nádechem se znovu narodí. Znovu v plný širý přítomnosti, v té kráse. A oni tím pádem to uměli pustit pryč. Pryč prostě. Vydechnout. To je odpuštění. To je skutečný odpuštění. Že se přestaneš tímhletím vším zabývat. A já vždycky, když se tady ta debata je totiž jako úplně ukázková, na tu narazíme skoro vždycky, když vedeme nějaké jako besedy, tak tam přesně vždycky někdo začne říkat, no, ty lidi nemůžou, jako, ty lidi vlastně, jak by oni... A hezky říkám, tak jim to dovolte. Tak jim to dovolte. To je, mysli... jsem říkal, že není nic mezi tím buď ano, nebo ne. Ano. Mě spíš šlo jenom o tu nuanci, když se často nebo mluví o lidech to, že něco dělají nějak špatně. A když se neříká špatně. Něco nějak, nebo že něco nedokážou ještě. No to říkáš ty. Tak, ty říkáš, že to nedokážou. Já přece říkám, že to dokážou kdykoliv. Já vím, ale jako v tom se probudit jako do stavu spokojenosti a někdo se probudí v tom strachu. Ne do stavu spokojenosti. Nejde o stav spokojenosti. Třeba nebudeš mít žádný stav. Budeš mít nulu, ale dáš si, že to jde. Já se s tebou nechci přijít. Ty jenom uvidíš, kdo seš. A to můžeš přece dít. To seš v každém okamžiku života. To nikdy nepřestaneš být tím, čím seš. Ale to je jasný. No tak. A jestliže tím seš stále, tak tím kdykoliv se k tomu můžeš vrátit. Kdykoliv. Tam není žádný omezení, tam není žádná blokace, tam nic není, kromě těch zámků, který člověk si sám dává. Mně se to zatím nepodařilo stát se svědkem toho, že z toho stavu, do kterého se někdo, s kterým se někdo probouzí, pod jakýmkoliv vlivem a pomoci a všeho možného nějak výrazně urychlit a změnit ten stav to, že najednou by opravdu skokem se ten člověk začal budit do krásnějšího stavu, než by si k tomu došel. A to přepošlu ti 20 e-mailů, jestli chce. Přepošlu ti třeba 20 e-mailů od lidí, kterým se to stalo. To ti můžu poslat. Samozřejmě ta inspirace a jakoby taková hozená pomocná ruka nebo síla, inspirace a ukázání směru k té věci, to může fungovat. Ale mám takový jako pocit, že se každý ten jedinec stejně se to musí oťukat a sáhnout si na to sám. Ty tam tvoříš furt ten rozpor, já to nechápu. Stejně se tady něco zažiješ, jo, a jak ty říkáš, tím si projde každý, ale teď jde o to, kdo si teď vybere to už nemít. Jo, každý si projde nějakým utrpením, není tady nikdo, kdo by si jim neprošel. Jo, tohle to rozhodně to říct nechce. Vždycky si něčím projdeš. To říkáš dobře, ale ty s tím můžeš zatočit, ty můžeš říct tak a dost. Jo, a ono to tak bude. To bylo velmi podstatný, když tato zastávka, tato debata. Protože, mě to baví fest. Protože ty jsi v tu chvíli zastával takový jako stanovisko, který celkem je dost obvyklý. Jo. A právě protože člověk na něj často naráží, že často vlastně tímhle... Jaký stanovisko myslíš? To stanovisko, který říká, jako, že ono to nejde tak rychle a ti lidi si to musí nějak projít sami. To všechno je pravda, ale dokonce totiž tady není tvrzen opak. Jo. To je ta legrace je v tom, že jakoby není slyšeno, co je říkáno. Jo. A kdyby to bylo slyšeno, tak to slyšíš. Jo. Prostě tak to tak je. Ty seš to, co seš. Seš to vždycky, v každý vteřině svého života. Ty nemůžeš přestat jako být tím božstvím. Jo. Dokonce to je to, co tě drží naživu. To je to, díky čemu funguješ. Ale nemusíš si to uvědomovat. Ale vždycky to seš. Jo? Ta věta, no a tak, jak to povídáš, ty by znamenalo, že jako bys si chtěl říkat, no ale ono to vlastně někdy nejseš. A teprve pak se tím nějak jako staneš. Jo? Když to tak jako oťukáš, tak se k tomu jakoby dopracuješ. A ta cesta, jak se k tomu dostat, je každýho věc. Ale musí vědět jednoduchou myšlenku. Nikdy to nepřestal být. To je to, kde... A to je ono. Takhle to cítím. Tady je jasný soulad. Teď tady je to, na začátku jsem to říkal. Bude velmi obtížné slovy
se dotýkat věcí, které jsou těžko vyslovitelné. A teď to byla jedna z těch ukázek. Je to opravdu hodně jemná debata a není v tom, že vlastně jako bych se teďka cítil ani na sekundu, jenom v tom, že bychom se nějak nepochopili, nebo nebyl v tom soulad, ale spíš vlastně jako to byla jenom taková niance, kdy někdy občas mívám takový pocit, že když slyším debaty nebo mluvení lidí, kteří se dostávají víc do klidu, anebo už v něm jsou, a když se popisuje fáze a lidi, kteří to tak ještě nemají, tak se o tom někdy často mluví tak, a teďka, to sem taháš něco úplně člověče šílenýho, co to teďka jsem... Netahám jsem nic šílenýho, byl to můj pocit z toho, jakým způsobem se dívá na lidi, kteří to tak ještě nemá. Tak a já ti řeknu proč šílenýho, protože tady je přítomnost. A ty jsi teďka vtahoval nějaký, že jsi někdy slyšel nějaký lidi někde mluvit nějak, nebo co? To já jsem taky slyšel různý lidi různě mluvit. A kdybych se měl na tohle to soustředit, co nějaký lidi někdy někde říkají a jak na to nějaký lidi někdy reagují, no tak vůbec jakoby raději nebudu nic říkat vůbec, protože budu vědět, že každý, kdo to poslouchá, si to vyloží úplně po svých. To přece vím. Jo, rozumíš, tím se tady je přítomnost. Tady, teď. Tady nejsou žádný ostatní lidi nebo debaty, co kdo vedl vůči komu. Jako. To sem nepatří teďka. Jo? Jakmile to sem vtáhneme, tak se zapleteme do spousty velice složitých otázek, že někdo něco povídá, že mu někdo uvěřil, pak se mu to pokazilo v životě. Oni tak hezky mu uvěřili, mysleli si, že to myslí dobře. A představ si, že on potom ten člověk vlastně přišel o všechny peníze, protože tam ten mu... A dostaneme se do těch všech příhod, do všech těch jakoby příměsí, které existují, pokud v tomto světě chceme být. A ta jeho jakoby nabídka je to opustit. Jo? A teď si všimni, jak se úporně ten svět jako touží tam být vrácen jako do té nabídky. Ne, tam to není. A víš, a to je to hezký na té debatě. Jak to tam jako chce zase vlíct? Ne. Prostě to se neleze. Jestli jsem trochu chápal, co o čem tady tam mluvím. Ale možná jsem úplně mimo zase. Taky možná. A někde jedno. Je to jedno. A jdeme si píseň. Jo. Hm? A dokdy to máme? Bude to tak do té doby, než to skončíme, ale tady za kamerou na nás volá pan kameraman, že je za 10 minut půl desátý a tím nám jako naznačuje, že vlastně už telefonují lidé ze svých bytů, že už je to dlouhý. Poprvé vidím letit mnou, rukama volá, obejmout. Že je jenom to není, komu říct, nic nemá, nic nemůže vzít, nehledá. Září, slunci blíž.
proud. Vlna má volá, omej můj sům. Nic nemůže vzít, nehledá. To je taková technika, která je dostupná každému. A ta technika spočívá v tom, že to, co se mi nelíbí v mém životě, to, co považuji za realitu a přesto se mi nelíbí, ale nevím, jak bych se z toho dostal ven, protože to tam je, že o tom začnu mluvit v minulém čase. Ta technika spočívá v tom, že to dávám do minulosti, že to odevzdám pryč, že to z přítomnosti posunu do minulosti. To znamená, místo toho, abych třeba říkal, já nevím, můj syn bývá vzteklý, tak řeknu, můj syn býval vzteklý. Nebo já, místo toho, abych řekl, víš, já jsem takovej, že mě to vždycky rozčílí ty věci, tak řeknu, víš, já jsem býval takovej, že jsem se rozčiloval. A touto jednoduchou technikou najednou tuhletu věc rozpouštím a ona odchází. Je to taková technika, která působí naivně, působí primitivně. Ale dobrý, když si každý všechno, co je boží, působí takhle. A když si ji každý vyzkouší, tak zjistí, jak je to těžký najednou říct, do minulosti dát něco, o čem jsem přesvědčen, že tak je. Jo, v tom světě, nebo někde, nebo se mnou, nebo s nejbližšíma. A najednou to máš dát do minulosti. Jo, takže se s někým bavíš a on ti řekne, no víš, ten můj syn, to je jaký problém, on pořád jenom visí na tom počítači. A ty řekneš, visel. A on, no, ale on tam na tom furt visí. Mm-hmm. A ty říkáš, tak mu to dovol pustit do té minulosti. Protože my jako kvantový pole existujeme tak, že se navzájem velmi silně zaklínáme do toho, do těch představ. Jo. Takže třeba, když máme o někom představu, že to je, já nevím, nezbedný člověk, nebo o někom máme představu, že on je zloděj třeba, tak my ho nevědomky do té role stavíme. A protože on to nějakými záhadnými radary, které jsou úplně mimo běžný ty naše radary, vnímá, tak on ku podivu v té roli je. Je to to moje milované video Premena, Leoparda, Diabola ve Spirita, kde prostě, když to velmi zestručním, protože lidi už to asi slyšeli ode mě mnohokrát, nevím, jestli vy to znáte, je to příběh chovatele, který si bere ze zoologických zahrad tak, šelmy, které už jsou takový, jako, že už je nikdo nechce. A nějaký Němec, nějaký Jürgen, bývalý policajt, má takový útulek pro tyhle ty lvy a tygry a takový zvířata. A on tam s nima celkem dobře funguje, až mu tam přivedou leoparda černýho, leoparda tmavýho, který je velmi zlej, ale opravdu zlej teda. A on mu dá jméno Diabolo, Diaber, protože on je fakt teda temnej, leží, nehýbe se, vůbec nikam nechodí, jenom vrčí, když někdo přijde k tomu výběhu. A tenhle ten chlap si myslí, že ho zmákne. Jako zmáknul tam ty ostatní. Tak tam nastoupí na něj, že ho zmákne a on ho hned pokouše, takže ho potrhá. A chlap je týden v nemocnici. A teď nevědí, co s ním. A zavolaj Anu Brautenbach, která komunikuje se zvířaty. A ona přijde, teď tam komunikuje s tím leopardem a ona jim řekne, že leopard je nespokojený se svým jménem, Diabolo, že chce změnu jména a že žádá, aby byl uznán jako spirituální bytost. Bez jakéhokoliv omezení. Tak on to tak poslouchá, ten Jürgen říká si, no tak ženská tady mele nějaký keci.
A ona pak najednou řekne, leopard projevuje zájem o nějaké dva malé leopardy, se kterými se setkal. A na to ten Jürgen řekne, tohle to nemohla vědět, že on byl v té zoologické se dvěma malejma leopardama. To se musela teďka od něj dozvědět. A on jí začne věřit, že to, co ona vykládá, teda tak je. A když ta ženská odejde, tak on kouká na toho leoparda a říká si, no tak jsme tady sami dva. Tak když to chtěl vědět, tak já mu to řeknu. A začne vyprávět tomu leopardovi o těch dvou leopardech. A zjistí, že on ho velmi pozorně poslouchá. A chlap, jak tak vykládá, tak najednou z ničeho nic řekne, pane bože, ty seš nádherný. A ten leopard udělá. A pak on na něj mluví a ten leopard ještě asi 19krát, nebo kolikrát, asi nepamatuju, nebo 9krát, udělá. A chlapík mu řekne, měním ti jméno. Ty nejseš diabol, ty jsi spirit, duch. Mění jméno. Přijde ta Anna Brautenbach podruhý, komunikuje s leopardem a sdělí Jürgenovi. Leopard vyslal obraz naprostého úžasu nad oceněním, které se mu poprvé v životě dostalo. Poprvé v životě byl vnímán jako neomezená bytost spirituální. Do té doby si všichni mysleli, že je zlej. Oni si mysleli, že on jiný být nemůže. Oni si mysleli, že on prostě je tak zkažený. Všichni tomu věřili. A ten Jürgen ho přejmenoval na spirita. A ta Anna Brautenbach říká, jeho bylo poděkování za to, co jste k němu projevil. Každé další bylo poděkování. On neustále vám děkoval za to, že poprvé někdo v něm uviděl tu skutečnou bytost, kterou on vždycky byl a je. Jo. No a samozřejmě on tam říká, ten Jürgen, no od té doby zázrak, že jo, tady je úplně jinýho leoparda. Tady byl nějaký útočný, steklej, zlej, nepříjemný leopard a nejenom tady vznešená, nádherná bytost, na kterou se každý rád koukne. A to jsem měl to na mysli, když jsme se předtím o tom bavili, o tom všem. Dovolit mu to. Tomu úplně fakt zlýmu leopardovi, kterého se všichni bojí. A všichni by dali ruku do ohně za to, že on bohužel už se nezmění. Jako ten už jako... Jo, a tam jde o to, abychom si my uvědomovali. To je, že... Jardo, ale o to, takhle jsem to vůbec necítil. Že bych nedával někomu, že bych necítil, že nikdo má šanci na postup dál. A, a naopak, no pak je to skvělý. Takhle bych se zbláznil. Kdybych takhle měl život a přistupovat k lidem a k životu, tak jsem nešťastný a zblázním se. Naopak, to akorát vlastně jako... když pozoruju lidi, s kterými se často vídám, nebo který znám, a tak vím, že často jakákoliv moje iniciativa, kdyby byla a chtěla něco přeskočit, tak vlastně je to často opravdu složitý. A než abych vlastně jakoby často vnímal to, že oni jim něco ještě nejde, tak když já jim dám ten klid a pochopení a lásku v tom, v té fázi, jaký jsou, a oni ze mě ten klid cítějí, tak kvetou daleko rychleji. A taky někdy vlastně, když se mluví o někom, že nikdo ještě něco nezvládá, tak proto o tom mluvím rád tak, že na to jdu z jemností, abych toho člověka vlastně jakoby nezarmoutil. Tím, že po něm chci hned teď, aby takový byl, a on se na chvilku cítil třeba sklíčený, že takhle ještě ne. Tam nejde o to, co ty chceš, aby on byl, aby si viděl, kdo je. Klíčem je to, že ty musíš uvidět spirituální, vznešenou božskou bytost. A to je každý. To jo. No tak. A to je klíč. A ne jako já chci, já nechci, aby mě je to jedno, co kdo bude. Ať si je každý, co kdo chce. Chce mi do toho, jako, co kdo dělá. Ale to je jeho věc, já vím, ale co dělá. Ale já vím, že ve skutečnosti je to vznešená spirituální bytost. Ať si o tom odmyslí, co chce. A já to furt vím. Rozumíš tomu? Teď jo. Tak. Nejde o to, co já chci. Vůbec. Jde o to, jestli když stojím proti stromu, tak jde o to, jestli vidím tu vznešenou bytost, anebo jako strom. A nebo dokonce blbě rostlý třeba strom. Jo, jde o to vidět pořád to, konec konců vidět tam toho otce. Vždycky.
Vždycky. Jako první, co vidí. Ale to v tom není rozporu. Vůbec. Jak jsem to myslel. To jsme tady říkali, že v tom není rozporu. Naopak. Tam jde o možnosti. Já vím, ale jakoby pochopení. Pochopení té jeho situace a té jeho fáze. To jsi pochopil. Takhle to myslím. Jo. Pochopení a vlastně nechtít po něm jedním slovem a řeknu, že to je přece lehký se budit vlastně. Se furt do toho jak vrací zvláštní. To nikdo potom člověku nechce, jenom si dokážu představit, že to může mít. A nedává mu tam, že to je těžký, že to asi nezvládne. Ty vlastně na tom, jak to říkáš, tak ukazuješ, ty jsi vlastně sám řekl, že kdybys to tomu člověku dal, že tomu moc nevěří, že se to stane, že se zažil většinou, že se to nestalo. Ale to neznamená, že to není možný. Tobě to totiž může být jedno, jestli se to stane nebo ne, tam jde jenom o to, zkus to. Zkus to někdy a nech to probíhat, nech to být. Jo? A neřeš, jestli se ten člověk za den projeví přesně opačně, i když ty mu co zdal. No to nejde. Mně se v tom projevilo... Ty jsi zvyklý za tím, že to moc nefunguje, tak tam dáváš to, že ho chápeš tak, jak je, a nedáš mu tam to plný. Jo, pro tebe tohle je plný totiž. Mně se projevilo, že vlastně se ty věci daleko víc mění ke krásnému, když člověk je v míru, když člověk je klidný, takže místo poučky toho... Ale ty ho nejdeš poučit, ty toho člověku dokonce třeba nemusí říct vůbec nic. Právě, tak jsem tam, no, já o tom mluvím, že vlastně místo poučky toho, jako... Tak je lepší, kdy jsem ty krásné věci spatřuju ve chvíli, kdy je lidem s tebou dobře. Ale se krása je v očích toho, kdo se dívá. No, tam jde o to, aby ty si dovolil přejít ještě dál a vlastně přát tomu člověku to plný maximum, jako kdyby už takovej byl. Jo, a ne tam nechat jenom to, co, ono to není jenom, to, co říkáš, je pravda, ale je to jiná úroveň. Jo, otevřít to ještě kousek dál. O to jde. Jo, jinak si to nerozporuje. Je to jenom, jak když jdeš po schodech, prostě jeden schod, nějaká úroveň, pak je další, a zase tam je to jiný, ale pořád tam je ten klid, to, co, o čem ty mluvíš, proto si to nerozporuje. Klid je, dejme tomu, nevyslovený předpoklad jako jasný základ. Jo, to vše. Já jsem možná blázen, já vlastně šlo jenom o to, jako když karatista... Máš dojem, že jsme to nepochopili, o co ti šlo? Trošku jo. A tak dobře, tak to řekni, co jsme nepochopili. Je to možná jenom pocit a můžu se v tom mýlit, ale že nikdy, jako když se dva karatisti baví, jak je pro ně jednoduchý tu nohu vyšvihnout 2 metry nahoru a hodně se diví nad tím, jak to, že ostatní tam tu nohu nahoře ještě nemají. Mm-hmm. No. A jak to souvisí s tím, co tady mluvíme? Trošku mi to připomínalo. A v čem? Jako kdyby bylo jednoduché pro všechny si po jednom shlídnutí něčeho nebo předání se opravdu ten druhý den probudit. A ty si použil to... příklad o tom, že někdo kopne nohu 2 metry vysoko. Já jsem mluvil o tom, že ten člověk je spirituální vznešená bytost. To přirovnáváš k tomu, že někdo kopne nohu 2 metry vysoko? Ne, myslím to k tomu symbolu, to, že ne každému přece jde. Lehce má ono tím proutku vlastně se druhý den probudit a být najednou... Víš, co je pravdou? Že je i nejde. To je na tom ten paradox. Jo? Kdo chce, tak jde. A teď pozor, ten člověk řekne, ale já chci, a ono to stejně nejde. Jo? To asi možná myslíš. Jenže kdyby ten člověk věděl, že si to může darovat, že do toho pocitu může vlastně jít a že nemusí čekat, až mu někdo zvenku stvoří, tak ho má. Takže ty vlastně můžeš kdykoliv to udělat a není to složitý. Takže zároveň je pravdou i ano, i ne. Proto se tady, možná bych řekl, takhle dohadujem. Jo, protože to jsou různý výběry, různý, jak říkám, ty roviny. Takže záleží, co si z toho vybereš. Já ti klidně můžu na to říct ano, pro každého člověka je naprosto jednoduchý se tam dostat. Když bude chtít. A zároveň ti můžu říct, jo, pro někoho to je nesmysl, takhle to není. To není tak, že by člověk těm lidem bral tu možnost a tu naději, vůbec ne. Ale však ty jsi mi nechtěl brát, jestli jsem to nacítil správně, ty jsi naopak tam dal to svoje maximum. Jo, to dobrý.
Akorát mi šlo o to ti ještě přidat, nebo ukázat ještě něco. Ale vůbec, říkám, není to v rozporu, je to jak když jdeš po schody. Ty schody jsou taky jedný schody pořád, to není jiný schod. To pořád jedno schodiště. A je tam ještě, dejme tomu, když si použil ten příklad s tím vykopnutím té nohy, tak si ho taky můžu představit takhle, že někdo přijde, karatista, udělá, vykopne nohu 2 metry a tam okolo jsou lidi a část lidí řekne, tohle nikdy nedokážu. To ani nemá cenu, abych s tím začínal. A část lidí řekne, to chci taky. To je ten rozdíl. Tam nejde o to, že on jim říká, vy to všichni dokážete. Tam jde o to, že ten člověk to udělá. On jim dá tu možnost, tu plnou možnost. A ostatní buď řeknou, co chtějí. Ale buď to můžu říct, to chci taky, nebo, nebo to, taky se to chci naučit. Ale zároveň ten karatista ti, promiň, můžu, ti nepředvádí, že jednou kopne míň a nejde mu to a zabolí ho u toho noha a jednou kopne teda úplně bez ničeho. Jo, on ti nedává ty dvě možnosti, on ti dá tu plnou možnost. On vykopne tu nohu tak, jak to umí, prostě naplno a nedá ti tam, že jednou to nejde a pak to jde. Jo, o to jde. Teď to myslím si, že bylo vysvětleno úplně. Rozumím tomu. Fajn. Rozumím tomu. Nakonec jsme se dobrali k souladu. Totiž to je na těch slovech to krásný. Jo? Jak vlastně, a právě ten krásný moment je, že když my zachováme vnitřně tu jakoby, touhu po té dohodě, ten klid, tak k tomu dojdeme. Jo? Stejně tak, jakoby nějaký lidi řeknou, no tak to je, tak jsme se teda nedomluvili. Jo? A to je ta, vždycky je to ta určitý typ tý vůle, nebo směru, nebo záměru, jestli jdu k té dohodě, k tomu společnému. Já tomu říkám příklad toho společného ohně. Jo? Protože to je takový příklad, který je nejjednodušší, a ten je na závěr, ten je na konec. Že se někdy stane, že lidi si sedí u svých vlastních ohňů a nepřikládají do toho společného. A teď je možná ta doba, kdy zase začínáme ten společný oheň tvořit. Jako lidi. A přikládat do společného ohně. Přestat si jako tam někde smažit svoje barbecue jako stranou. Dobrý oheň, dobrý, ale já mám tady ještě svůj lepší. A zase, jestli mám ještě chvilku. No jasně, máme času, kolik chceme. A zase jde o to, že ty máš to svoje nějaký, ale není to v rozporu. Zase někdo by řekl, tak to všechno musíš rozdat mezi všechny a ty nemáš pak nic. To jde o to, že ty dostaneš tolik, kolik chceš. To, co chceš, máš. A zároveň seš tam se všema, který mají tu společnou touhu, být v tom božství, v tom klidu, ale zároveň každý dostává, co chce, každý si tvoří po svým. Ono se to totiž zdá hrozně neuchopitelný, jak je možný sedět spolu a zároveň zvlášť a každý má, co přesně potřebuje, že každý nemá stejně, každý má to, co chce. Ne míň nebo víc, to, co chce. Jeden chce dům, druhý chce bydlet v lese, jo. Třetí chce ještě něco jiného, chce mít karavan třeba. Tak každý z nich to má, ale zároveň všichni jsou vlastně na jedné lodi, protože všichni jsou v tom božství. Tady na zemi. A všem to může fungovat. A to je ten cíl, ke kterým vlastně směřujem, no už staletí. Ještě díl. A nemusíme se hádat, že ty máš víc než já a tak dále. Každý bude mít to, co chce. Jo, teď. Ano. To je celý. Teď jsem ještě chtěl dodat, ale zapomeňte se zeptat, jak. Tak já myslím, že to bylo. Že to můžeme uzavřít. Čas nám utekl jako voda. Jako nic. Tak jsme si posadili nad tím velikonočním mazancem, který jsme teda nenamazali ničím. Popili jsme čaj a počajili pí. Jak jsme jednou řekli při jedné malé vizitě. To je taková slovní říčka, nevím, co na to otec teda říká. Říká, že se baví dobře. No jo. Tak jo, tak návrat k otci. Pro každého zdarma, kdykoliv. Jirka Ledvinka, Zdeněk Bína. Kluci. Jirka Rušek. Děkuju, že jste přišli. My děkujeme. Zdravíme všechny a těšíme se zase někdy na viděnou. Ahoj.